Dobrý den, já bych vás tady rád přivítal na našem formátu digitální Zoom. Moje jméno je Petr Naské, budu moderovat dnešní setkání. Teď mě nevidíte, já za chvilku až přestanu sdílet obrazovku, jak se uvidíme při úvodní diskuzi. Setkali jsme se tady k tématu kybernetická bezpečnost ve škole a rovnou vás tady v druhém snímku vám připomenu vlastně a něco vám řeknu o tom našem formátu. Digitální Zoom jsou naše online formáty za Národní pedagogický institut, kde se setkáváme s IT experty a konzultanty k různým tématům a hlavně vás chceme seznamovat s různými organizacemi a partnery v digitálním vzdělávání. Dneska to teda máme hodně pestré a máme program nabitý, tak doufáme, že jsme se trefili do vaší chutě tady časně podzimního odpoledne. Prosím vás, akce bychom chtěli, aby navázala i nějaký neformální charakter, to znamená, bude prostor, abyste si pokládali dotazy do chatu, reagovali vzájemně na řečníky, případně, když bude prostor, tak si můžete během akce zapnout mikrofon, když vás vyzvu a můžete položit dotazy i tady přímo do pléna. Zároveň vás v tuhle chvíli ale prosím, abyste si vypnuli mikrofony, abyste opravdu na dotazy používali chat, který najdete ve své aplikaci Zoom. A chtěli jsme vás požádat, že vlastně účastí na této akci souhlasíte s pořízením záznamu, který budeme následně šířit na YouTube a jiných informačních kanálech, tak aby jsme s tím všichni počítali a věříme, že když budete mít zapnutou kameru, takže se budete usmívat, aby jsme do záznamu měli dobré obrázky. Tak. A já bych na začátku dal slovo Petrovi Polívkovi. Petr Polívka je můj kolega, koordinátor sítě IT Guru. A já bych tě, Petře, poprosil jenom úplně o krátké úvodní slovo, jestli bys nám řekl vlastně, proč zrovna téma kybernetické bezpečnosti a kde se to objevilo v kombinaci právě se službou IT Guru. Prosím, krátké uvedení a pak se pustíme do té úvodní diskuze. Dobrý den, opravdu budu stručný, protože ten program je nabitý, jak říkal teda Petr. Takže já se jenom krátce představím, Petr Polívka, Národní pedagogický institut. Mám na starosti krásnou věc, což je koordinace skupiny IT Guru, kde navštěvujeme školy a pomáháme vlastně s digitální infrastrukturou. A poslední dobou opravdu už i kvůli tomu, že děláme vlastně ve školách takzvaný audit digitální infrastruktury, tak často narážíme právě na problém, co se týče té kyberbezpečnosti, který není jenom o možném vlastně průniku nějakého hackera skrz váš server do místní sítě, ale začíná už právě například nějak nekvalitně nastavených heslech, různých faktorů ověření a ta chyba se může stát vlastně jak zvenku, tak zevnitř. Takže věřím, že dnešek bude i zajímavý pro mě, že se tady dozvím i nějaké informace od vás ze škol, jak to u vás probíhá, nebo případně nějaké dotazy na možná zlepšení. Takže za mě tak na začátek moc se těším a děkuju. Díky, Petře. A možná bych tady ještě doplnil, my jsme dostávali různě dotazy při přihlašování, že možná řešíte ve škole, jak třeba o kybernetické bezpečnosti učit žáky, jak to dostat do výuky. Chceme vám říct, že dneska se trošku budeme soustředit víc vlastně na vůbec na to zajištění kybernetické bezpečnosti školy z pohledu jakoby instituce, ale jako NPI vlastně nabízíme spoustu aktivit pro vás, co se zajímáte o ten obsah vzdělávání a to průběžně, když tak dáme během setkání do chatu, že můžete sledovat tipcast, můžete si objednat lektora na kyberprevenci do sborovny, ale dneska se budeme hodně věnovat takovým jakoby manažerským a technickým tématům. A na to já bych si teď pozval tady na úvodní diskuzi kolegy. Tady vám ještě promítám vlastně program celého odpoledne. My teď zahájíme takovým krátkým diskuzním panelem. Budeme hledat odpovědi na otázku, na jaká rizika v oblasti kybernetické bezpečnosti se musí školy připravovat a kdo školám pomůže. Tohle z toho budeme takovým krátkým povídáním s mými hosty přibližně do 15:25. Pak bychom rádi slyšeli a jsme rádi, že tady s námi jsou kolegové z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, kteří nám řeknou novinky z oblasti Národního plánu obnovy a podpory škol právě i v té kyberprevenci a kybernetické bezpečnosti. A pak už dostanou na hodinu prostor naši partneři, firmy a další organizace, které se věnují vám, školám, při podpoře zajištění kybernetické bezpečnosti školy. Celá akce bude končit půl hodinkou diskuzí ve
čtyřech oddělených místnostech, tady v té aplikaci se tomu říká breakout roomy, takže v těch místnostech si budete moct vybrat nějaké téma, položit tam otázky, domluvit si konzultaci, ať už s našimi konzultanty, anebo s organizacemi, které se vám dneska budou věnovat. Tak a pojďme teď, já bych teď k pomyslnému virtuálnímu stolu pozval mé hosty, nebudu je úplně detailně představovat, oni vám se představí, až bude probíhat ta diskuze. A my jsme si na vás připravili takové tři otázky, nebo respektive chceme teď rozvířit debatu nad těmito třemi otázkami. Já je tady chvilku nechám na obrazovce, aby na vás svítili, protože jsme se shodli, že to téma je tak komplexní a složité, že bychom klidně tady mohli na to udělat dvoudenní konferenci, ale my jsme vlastně dneska máme s vámi času méně a chceme prostě otevřít to téma, nějakým způsobem vám umožnit nový pohled na to, jak na ty věci koukat a zjistit také, že na to nejste sami a že se máte na koho obrátit. To znamená, nevím, jsem si jistý, jestli stihneme všechny ty tři otázky, ale já se k ním postupně budu vracet, vypnu si teď to sdílení a rovnou teda bych využil tady pomyslného virtuálního stolu a zeptal bych se našich hostů na tu první otázku. Které tři hlavní oblasti zajištění kybernetické bezpečnosti školy je nutné si ve škole nejvíce ohlídat a jaká data či podklady by si měl monitorovat ředitel školy nebo zřizovatel školy? A jestli dovolíte, troufnu si vyvolat vždycky jednoho z našich hostů. V tuhle chvíli bych poprosil o reakci pana Karla Nývalda, který tady je za společnost CESnet a pan Nývald tady bude i pak v druhé části akce vám ukazovat z kraje Vysočina nějaké příklady inspirativní praxe. Tak Karle, jak to vidíte s tématem těch tří největších rizik? My jsme se dohodli s panelisty předem, že jestli budeme říkat křestním jménem a vykaci, takže snad je to takhle v pořádku a poprosil bych Karla Nývalda o tuhle reakci, co vidíte za tři největší věci, které je prostě potřeba v managementu školy řešit v oblasti kybernetické bezpečnosti. Určitě, díky Petře a díky za pozvání. Takisto díky, že skoro 155 účastníkům, kteří věnují třetí hodinu odpolední a dál tomu tématu. Já bych se možná pro tu odpověď zkusil dostat do role nějakého školního ICT koordinátora nebo možná někdy správce, někdy se to prolíná a šel bych za tím ředitelem školy a snažil se bych se mu teda to téma nějakým způsobem přiblížit a vytipoval bych třeba ty tři otázky nebo ty tři elementy, které bychom měli spolu řešit. Je jich samozřejmě více, ale jako za mě je téma kybernetické bezpečnosti hodně propojená vlastně s celkovým přístupem k digitalizace škol a tím, jaké IT služby škola provozuje víceméně pro své studenty, pro své zaměstnance a tak dál. Důležité je si asi uvědomit, že kybernetická bezpečnost je nějaký jako širší koncept, přesahující jenom rámec nějaký IT administrace, je multidisciplinární, hovoříme teda o nějakým kombinaci organizačních a zdaleka nejenom teda technických opatření nebo aktivit, které vedou k její zvýšení. Na první místo bych určitě zařadil nějakou formu auditu. Jo? Dobré a ideálně zdokumentované porozumění nějakých IT součástí nebo můžeme použít digitálních agent, které jsou pro provoz školy kritické. Je to teda klíč pro nějaké určení priorit v případě, že nějaké kyberbezpečnostní problém nastane. Co jsou klíčové aktiva, které vlastně v případě výpadku a nedostupnosti potřebujeme z hlediska školního biznisu chránit a mít na ně plán B. Výklady, samotné IT prostředky pro výuku, školní jídelna, přístupový systém do školy, ochrana osobních dat, zaměstnanců, žáků a tak dále. Následně samozřejmě potřeba mít nějaké skutečné doporučení. Doporučení je papírově dokumentované a připravené postupy, co a jak v případě, že takový incident nastane, co budeme dělat. Jenom doplním, hovoříme o situaci, kdy například všechny počítače ve škole jsou mimo provoz a data zašifrované a má samozřejmě nastat nějaká forma krizového řízení. Takže to byl první bod, audit. Jako druhý, určitě jedním z proaktivních opatření, které je hodně podceňováno, je pravidelné proškolování zaměstnanců a zvyšování jejich kybernetického povědomí.
Uživatel určitě představuje slabé a mnohdy i to nejslabší místo zabezpečení celého systému. A jsou to právě IT uživatelé, kteří vlastně jsou mnohdy neznalí, se špatnými návyky, nepozorní, pod stresem a tak dál. Jako prevence se nabízí pravidelné přeškolování v oblasti kybernetické bezpečnosti. Analogie asi v koloni BOZP, co tady samozřejmě dekády. A samozřejmě nemusí se jednat o nějaký komplexní školení. Může to klidně jenom jednoduché postupy nebo přístupy, například formou nějakého bezpečnostního desatero, příklady silná hesla, zabezpečení počítače, zamykám počítač, když docházím, když se vzdaluji, hlášení podezřelých situací, zálohu data, no a všechny ty další otravné výmysly ajťáků nebo IT správců, na které jste ve školách zvyklí. No a určitě neposlední řadě v tomhletom bodě leadership vedení školy. Vzory táhnou. A konečně třetí bod. Má propojení na uživatel a jednou vlastně z nejvyužívanějších technik těch záškodníků. Je to sociální inženýrství a konkrétně phishing jako forma získání vlastně přihlašovacích údajů a tím pádem vlastně přihlášení se do nějakého systému, postupného ovládnutí toho systému, případně zašifrování a tak dál. Jedná se skutečně o majoritu těchto incidentů, které začínají vlastně právě phishingem. A proto je teda důraz na zvyšování odolnosti vůči phishingu a s ním spojená schopnost ho včas rozpoznat, následně adekvátně reagovat, a to i v nějakých stresových, manipulativních momentech. A platí to pro každého zaměstnance bez výjimky, nebo žáka, i pana ředitele, i kdokoliv, kdo má školní e-mail nebo potenciál stát se jako součástí tyhle ty hrozby. Takže závěrem, souhrn za mě. Audit a porozumění IT a digitální agendy školy, jejich důležitosti versus školní biznis nebo provoz, mít dostupný plán B papírově a kontinuální vzdělávání zaměstnanců a budování povědomí o kybernetické bezpečnosti, včetně zvyšování odolnosti v oblasti sociálního inženýrství a tam hlavně phishing. Tolika rychlá reakce na tento dotaz. Děkujeme. A já bych teď využil, jestli z panelistů někdo chce reagovat, že my tím, jak jedeme trošku v rychlíku, tak samozřejmě o každém tom tématu by se dalo dlouze mluvit. Takže poprosím naše panelisty, jestli chcete na něco z toho teď reagovat, doplnit to, případně nějakou barvu vykreslit z toho, co teď pan Ivald tady popsal v těch třech nejdůležitějších věcech. Nebo co byste doplnili vy případně? Pane Jirásku, snažíte se mluvit, neslyšíme, neslyšíme mikrofon. Tak, Zkuste, teď mě jestli... slyšíte? Ano, teď už Výborně, ano. výborně. Omlouvám se, jednak jsem připojen z velké dálky, protože jsem s naším národním týmem v Itálii, tak vlastně máme mezinárodní seminář, jsem tím zajistil. Já bych to úplně zjednodušil, protože zaprvé nevím, jaké máme tady publikum, jestli to jsou ti IT správci, jestli to jsou ředitelé, učitelé nebo jací zaměstnanci vlastně jednotlivých škol, tak bych to zobecnil na úplně tři jako základní věci, které by jakákoliv organizace, nejenom škola, měla vědět. První věc je, co chci chránit. Vlastně proč to chráním, jakou to má hodnotu. Druhá věc je, kdo to bude chránit nebo jak to budu chránit. A třetí věc, asi nepřekvapím, kolik na to máme peněz. Tohle to jsou tři základní věci, které vždycky ovlivňují to, jak pak budu provádět nějakou analýzu rizik, nějaké plánování toho zabezpečení, případně jaká zvolím vlastně opatření k tomu, abych docílil co největšího efektu za co nejmenší finanční prostředky. Díky. Jinak já i děkuji vám, že reagujete v chatu. Tady jeden z našich posluchačů má zajímavý dotaz. Teda, pane Nivaldy, říkáte audit, ano, ale jakou má, můžeme mít důvěru ve firmu? Neměl by to zajišťovat zřizovatel? Tak vlastně je to taková i otázka vlastně potom, čí je to odpovědnost, jo, vlastně zajistit ten monitoring a audit. Ale nemusíme odpovídat teď, jenomže naše dotazy Já bych, sledujeme, Petře, buď na ně... jestli Ano, můžu na skoči, to jestli rychle dobré. zareagoval. Primárně tady mluvíme o auditu vnitřním. To znamená, samozřejmě firmy vám v něčem můžou pomoct, ale asi těžko budou vlastně mít taky ten zevrubný pohled na ten biznis ty školy. Jo, business, používám tohleto slovíčko z angličtiny, ale nenašel jsem nějaký adekvátní ekvivalent češtině. Je to skutečně pan ředitel, je to skutečně ten IT administrátor, který velice detailně může poznat, co je priorita v těch činnostech.
Jo. A to A vy žádná tím firma teda z venku nemyslíte, neudělá. pardon, vy tím nemyslíte jako jenom technický audit, ale nějaký audit jako procesu, nastavení, jakoby postupů, jo, je Ano. nějaká, jasně, není to jenom ta technická záležitost. Kyberbezpečnost je multidisciplinární záležitost, která už zdaleka není jenom technickou záležitostí a to právě ta provázanost s těma činnostma, s procesama, vlastně to, jak vlastně operujeme v té škole, co děláme, co nabízíme, tak je vlastně přináší úplně jinou dimenzi. Jo. Dobře, díky za tohle doplnění. Tak já bych přešel k druhé otázce a pak když tak si to ještě se k něčemu vrátíme. Navážu na pana Jiráska, vlastně vy jste nám to hezky stručně popsal, jako co chránit, kdo se o to bude starat a kolik je na to peněz. A mě by teda zajímalo, jak průběžně třeba vyhodnocovat rizika, která nás čekají a jestli vlastně se na to dá nějak připravit a jakým způsobem vlastně si to teda, jako, jak se tam preventivně dobře chovat, aby jsme vlastně byli dobře připraveni na to, co třeba netušíme, že by jako mohlo přijít. Tak jestli existuje nějaká rada mimo toho školení pro školování učitelů, tak vlastně jakým způsobem k těm rizikům přistupovat, jak si je třeba uspořádat, jak s tím pracovat a s tím to konzultovat. Tak jestli, teď poprosím pana Jiráska, ale kdokoliv zase z panelistů, jestli byste pak doplnil tady tu, protože těch věcí, které vlastně objevíme, by mohlo být stovky a něčím prostě v té škole musíme začít, jo? Tak jak vlastně poznat to, co je vlastně nejdůležitější. Tak poprosím zase pana Tak Jiráska a když tady tak. určitě nebudu, si myslím, v kontradikci, jenom to doplním nebo možná upřesním a zároveň neřeknu až tolik toho, protože v 16.05 v tom mém vstupu, který je nazván řízení rizik, tak bych vlastně měl o tom mluvit. No, my ta rizika musíme umět řídit. V řízení rizik je disciplína. To znamená, není to amatérská práce. Takže ano, je pravda, že v každé organizaci i podle zákona je odpovědný za tu kybernetickou bezpečnost ředitel dané instituce, v případě školy je to ředitel té školy. Je tam nějaká částečná spoluzodpovědnost, a nechci jít teď do nějakých legislativních věcí, toho zřizovatele, který by třeba na to měl sehnat finanční prostředky na žádost toho ředitele a podobně. Tak to samozřejmě ano. No ale potom udělat ten audit, popravdě řečeno, to není jako věc, kterou udělá každý. Jo, má to, existují na to různé metodiky, existují na to standardy, existují na to různé normy. V evropském prostoru se hodně používá ISO norma 27000 X, je jich celá řada. Umí to udělat certifikovaní auditoři, udělají to dobře, stojí to strašný prachy. Jo, zjednodušeně řečeno. Takže je to vlastně systém, který vám ty rizika umí zpracovat. Na druhou stranu ano, já jsem schopen, tak jako řídím svá rizika v běžném životě, dneska třeba jste šli do práce a řídili jste ta svoje životní rizika tím, že jste se rozhlíželi na silnici, že jste šli pouze po přechodu, že jste šli pouze na zelenou, že jste neporušovali předpisy, takže jste vlastně dělali nějaká protiopatření proti tomu, aby na vás okolní hrozby působily, tak podobným asi způsobem se dá připravit nějaká obecná analýza i toho, jak má fungovat organizace. Zjednodušeně řečeno. Děkuju. A nahrál jste mi ještě jeden z posluchačů, se zeptal vlastně, jestli když ta situace školy je hodně podobná, kde vlastně hledat nějakou osnovu pro ten IT monitoring a IT audit. My jsme tady vlastně měli říct za NPI, že vlastně naši právě kolegové IT guru nabízí nějaký základní monitoring kybernetické bezpečnosti a konektivity ve škole. Možná bych se zeptal Tomáše Bazalíka nebo Petra Polívky, které největší riziko objevujeme, když chodíte, pánové, po školách a vlastně zjišťujete, co vlastně školy mají řešit, tak co třeba za vás byste viděli jako něco, co je hodně nestandardní a je to nějaký aha efekt, který se při těch IT auditech ukazuje. Pojďme stručně a určitě pak zase do chatu dáme odkazy tady pro vás, kdo jste třeba ještě tenhle tu službu, kterou NPI nabízí zdarma, nevyužili. Tak Tomáši, můžu tě poprosit? Co za sebe vidíš jako největší riziko, co se objevuje ve školách? No, v podstatě jako jednotlivost se to asi úplně říct nedá, ale v podstatě takovým společným jmenovatelem je v podstatě neodbornost. Ne až nějaká jako schválně, prostě ne každý rozumí všemu. A od toho se potom rozvíjí právě to, kolik těch různých problémů na té dané škole je. Proto ten audit, který tady byl několikrát zmíněn, obecně, ale i v rámci IT guru je vlastně věc, která si myslím, že je úplným začátkem.
A rovnou teda využiju, je tam v chatu dotaz, jestli k tomu není nějaká metodika a já z toho teda trošku chápu, že ta škola by si to mohla zkontrolovat sama. A podle mě to právě potom tam vzniká ten problém, protože kontrolovat by to měl právě ten odborník, nikoliv jenom na základě dokumentu někdo, kdo vlastně tu danou problematiku nezná nebo prostě s tím nemá ty zkušenosti. Jo, děkuji Tomáši a nahrál jsi tam na poslední otázku. Máme posledních 5 minut té úvodní diskuzi, že moje poslední otázka je, kdo má vlastně ve škole zajišťovat tu kybernetickou bezpečnost, tak kdo je teda vlastně tím odborníkem, o kterém ty voláš a zároveň vlastně chceme tady otevřít i právě tu otázku, jakou kvalifikaci či jakým školením či vzděláváním vlastně by tyhle osoby měly procházet. My jsme tady pozvali dneska správce sítě z jedné střední školy. Sašo, vítejte. A možná se zrovna vás zeptám, kdo teda by měl všechno, kde, jak vypadá ten tým, který ve vaší škole zajišťuje kybernetickou bezpečnost a jaké různé role tam máte a jaké máte zkušenosti u vás s tímhletím tématem. Jinak Saša je správcem sítě ve Střední průmyslové škole Smíchovské v Praze. Tak vítejte a prosím, chvilku prostor pro vás. Dobrý den, já bych jenom na úvod řekl, že vlastně v případě našeho prostředí, tak my máme IT oddělení, které se skládá z 6 členů, přičemž pouze jeden z těch 6 členů, tak už má vlastně po maturitě a zbytek, tak jsme vlastně současní studenti. V mém případě já jsem student 4. ročníku právě oboru kybernetická bezpečnost a myslím si, že v tom zapojení právě třeba studentů do chodu nějaké IT podpory, tak záleží hodně na prostředí dané školy. Pokud je to právě třeba nějaká technická škola, tak si myslím, že zde by mohl fungovat nějaký kompromis v podobě už zaškolování právě budoucích, řekněme, odborníků ze strany právě třeba nějakých, řekněme, už zkušených pracovníků nebo vedoucích. A určitě lze v některých případech pak svěřit nějaké zodpovědnosti právě třeba těm studentům, ať už se jedná o nějakou koncovou podporu, třeba když má nějaký učitel třeba problém s projektory, a nebo postupně samozřejmě pak je možné, že už ty studenti třeba i manažují nebo správcují nějaký složitější systém. Samozřejmě v moment, kdy se bavíme o nějaké, řekněme, umělecké škole, kde samozřejmě ty potřeby toho IT jsou úplně jako odlišné. Není potřeba mít prostě dedikované úložiště, není potřeba mít prostě nějaký velký dedikovaný výkon, tak tam ty potřeby jsou jiné, jsou i na to jiné finance. A tam už určitě není jako asi možnost třeba tak volně zapojovat ty studenty, protože třeba už v tom nebudou tak zběhlí. No. Díky. Tak u vás ta situace je specifická, protože vy se vlastně učíte tomu řemeslu ajťáků a kybernetických bezpečáků a vlastně můžete, a vaše vlastní škola může být první místo, kde si to vyzkoušíte, ale bavíme se tady o situaci vlastně spousty jiných škol, kde ty kapacity chybí. Při přípravě na dnešní akci jsme často slyšeli, že třeba některé školy mají třeba sdíleného IT technika mezi zřizovatelem a školou, když je to nějaké menší město. A tyhle příklady jsou strašně důležité. Pokud takové příklady dneska máte, napište je do chatu, protože i za chvilku vám spousta našich partnerů ukáže, co všechno vlastně je možné, co je možné zvládat, ale tak, jak řekl pan Jirásek, skončí ta debata u toho, kdo to zajistí a kde se na to sežene rozpočet, takže tu podporu potřebujete i v tom dobrém vyjednávání se svým zřizovatelem. Chceme vám říct, že ten IT audit a ten report, který dostanete od NPI, je přesně možná i ten první podklad, o kterém tady Tomáš Vazalík mluvil, že vlastně je tam vidět nějaký semafor toho, co je opravdu větším rizikem a pak to může být podklad právě pro nějaké středně či dlouhodobé plánování. Já si myslím, že nazrál čas uzavřít tu úvodní diskuzi. My jsme ji schválně udělali jako krátkou, aby jsme spíš otevřeli naše hlavy v tom, jak o těch věcech přemýšlet. Můžeme se k těm věcem vrátit pak v závěrečné diskuzi. Chtěl bych poprosit naše panelisty, oni většina z nich bude mít ještě možnost ve svém vstupu něco okomentovat, vrátit se k tomu, ale jestli ještě teď něco má zaznít, možná nějaké doporučení nebo vzkaz, tak pojďte sem s tím nějaké krátké heslo
A pak dáme prostor paní Stočesové Matinkové. Takže pojďte ještě, panelisti, chtěl bych vám poděkovat za účast a ještě teď bych vám chtěl dát prostor, jestli pane Nývalde, pane Jirásku, pane Sýkoro, chcete ještě něco teď okomentovat? Já možná odpovím na tu jednu otázku, kterou se vyškla, nikdo na ní vlastně neodpověděl, jestli by měli mít nějakou kvalifikaci i vlastně auditoři nebo i ti správci, kteří se o to starají. A samozřejmě jsme v prostředí, řekněme, odborníků na vzdělávání. Tak na to je jednoduchá odpověď ano. A v tu chvíli teda jakou? No, existuje celá řada certifikací pro etický hacking, pro audit informačních systémů, pro audit kybernetické bezpečnosti a jako ruku na srdce, čím víc budeme mít takových odborníků a budou to třeba i správci školních sítí a budou mít takové certifikace, tak tím vlastně zvýšíme bezpečnost a odolnost těch našich systémů. Takže já určitě jsem pro to, aby takovými kurzy prošly a kdybych měl říct nějaký začátek, kudy projít, tak osvěta.nukip.cz, kde jsou i některé základní kurzy i pro ty IT správce, kterými můžou projít a získat vlastně nějakou tu nejzákladnější certifikaci. Díky, díky, super. A my můžeme pak odkazy, všechny tyhle věci, které i dáte do chatu, pak samozřejmě můžeme dát do podkladu z dnešního setkání. Tak. Chtěl bych poděkovat všem panelistům a ano, Aničko, se známe, takže tady můžu říct, že tohle oslovení si snad můžu dovolit. Prosím, je tady prostor pro tebe vlastně o komentáře a nějaké shrnutí vlastně za ministerstvo školství k tomuto tématu. Dobrý den, já děkuji za pozvání k takto zajímavému tématu, jako je kyberbezpečnost, s tím se váže i kyberprevence. Já jsem od panelistů zaslechla mnoho témat, ke kterým bych se chtěla vyjádřit a na pomůcku si použiju prezentaci, abychom to měli i názorné. Já jsem vedoucí oddělení podpory digitálního vzdělávání na ministerstvu školství a většina z vás ví, že ministerstvo školství od roku 2020 velmi významně financovalo školy přímou finanční intervencí. A ta přímá finanční intervence putovala už v roce 2020 v době zavření škol. Bylo to z nástroje Národního plánu obnovy z Evropské unie, z nástroje pro oživení a odolnost. Jednalo se o to, abychom se v podstatě i v té ekonomice vzchopili, ale zároveň v tom vzdělávání. Proto i rok 2020 byl vlastně podpořen z Národního plánu obnovy. A následující roky vlastně ukázaly a tím velmi významným startem, a všichni si to určitě uvědomujeme, byl právě ten rok 2020, kdy se masivně začaly digitální technologie používat a kdy jsme mnohdy zažili, jak některé školy opravdu nebyly připraveny na to, aby fungovaly i bezpečně v tom prostředí. Je pravdou, že v té době nikdo toto moc zásadně neřešil. Všichni byli rádi, že se vůbec na nějakou distanční výuku přihlásí. A pak byly školy, které si vedly excelentně, protože v tom prostředí pracovali v cloudových aplikacích, ve vzdělávacích nebo ve virtuálních učebnách už dlouho předtím. Co se teď ukazuje, rok 22, 23 a 24, to jsou tři roky jdoucí po sobě, kdy jsme školám, dokonce od mateřských škol přes základní, střední školy a konzervatoře, rozdělili finanční prostředky na digitální učební pomůcky pro rozvoj informatického myšlení. Školy si tak pořídily pro své žáky celou řadu zajímavých pomůcek, které byly pokročilé digitálně natolik, že vlastně dokázaly školy naplňovat revize rámcových vzdělávacích programů, kde je nový obsah předmětu informatika a hlavně je tam zařazena nová klíčová digitální kompetence. To znamená, když je označena jako klíčová, že prolíná do všech předmětů. A velmi zajímavým způsobem se školy vybavily a velmi nás těšilo, když jsme viděli inspirativní příklady praxe na školách, kde dokázali digitální technologie využít třeba i ve výtvarné výchově nebo v těchto i výchovných předmětech. Rok 24 je specifický tím, že tento rok je třetím rokem, kdy současně s digitálními učebními pomůckami běžel také účel prevence digitální propasti a ten vlastně reagoval na ten rok 2020, aby žádný žák nebyl znevýhodněný tím, že nemá pro sebe podle jeho vlastních potřeb k dispozici nějaké mobilní digitální zařízení, ať je to notebook, tablet, Chromebook, chytrý telefon. Takže z tohoto účelu si školy i letos je to pouze na tento účel, což tady zdůrazňuju, mohou pořídit nějaké zařízení, které žákům zapůjčují. Jsou školy, které si ten mobiliář zápůjčky dají třeba do každé třídy.
že časem zjistíte, že těch peněz pořád není dostatek. A samozřejmě od počátku tady této finanční intervence se ministerstvo školství uvědomovalo důležitost, kterou klademe na kompetence učitelů, proto jsem nahoře do toho záhlaví napsala, že v letech 24 až 26 vlastně bylo zahájeno i, nebo byly zahájeny výzvy na rozvoj digitálních kompetencí učitelů podle evropského rámce, který obsahuje 22 kompetencí v 6 oblastech. A právě ten DigComp Edu, to je něco, co teď potřebujeme, aby se u učitelů rozvinulo. Je pravdou, že současně s těmi pomůckami, které si školy pořizovaly, už dávno běží z Národního pedagogického institutu projekt, který se nazývá NPO 3.1 Digi, a běží celá nabídka kurzu, webinářů, takže ty digitální kompetence už se rozvíjely v souvislosti s těmi pomůckami. A já se velmi rychle dostanu k té kyberbezpečnosti a kyberprevenci, protože právě tady tento projekt DigComp Edu, respektive výzva, na kterou se přihlásilo, nebo přihlásil Národní pedagogický institut České republiky a pojmenovali iDig, tak on se právě v tom iDig, to pojmenování vychází z AI a digitálních kompetencí digitalizace, takže iDig je zaměřený na kyberbezpečnost, kyberprevenci, využívání umělé inteligence ve výuce, dezinformace, digitální well-being a pedagogický leadership. Takže je tam jedna z aktivit cíleně zaměřená na pedagogy, aby se tyto digitální kompetence začaly už rozvíjet a minimálně v roce 2025 bude přímá intervence na školách. Budou to opět kurzy zdarma, co je zajímavé na tento projekt iDig naváže zároveň dále projekt, který teprve vyhlásíme, protože v souvislosti s tímto DigComp Edu, tedy s iDigem, jedna aktivita je, že Národní pedagogický institut připraví metodickou podporu, materiály a obsah vzdělávacího kurzu ještě, který bude následovat a pokračovat přes krajské vzdělávací instituce. Takže jednou z aktivit iDigu je, že připraví vzdělávatele, lektory, aby oni věděli, na co navazují na školách, že existují nějaké revize rámcových vzdělávacích programů, aby vůbec rozuměli i lektoři, kteří třeba v této oblasti se neangažují, tak aby chápali, o čem vlastně ta inovace ve vzdělávání v kontextu digitalizace je, že to není čistě rozvoj digitálních kompetencí oddělený od vzdělávání. Takže to jsou dva projekty, které zmiňuji a od úplného počátku, to, co tady vidíte, vlastně podmínky, kritéria a účel jsou stanovená ve věstníku, odkazují na stránky edu.cz digitalizujeme a od úplného počátku v té metodické podpoře, když se podíváte na ten navigační kruh, tak vidíte, že nám bylo zcela jasné, že se nemůžeme zaměřit pouze na finance, což vidíte jako 1/3 z toho koláče navigačního kruhu, ale že je zapotřebí poskytnout školám metodickou podporu a vidíte, že v té části lidé se zaměřujeme i na IT správu. Když na edu.cz kliknete, lomeno digitalizujeme, v IT správě naleznete také příručku pro ředitele škol, která byla vydána v roce 2021-2. A to právě proto, že v té době se změnila nebo přidalo se do financování možnost zařadit mezi nepedagogy také ICT správce, což dříve nebylo. Takže ředitel školy má možnost, když jste hovořili o tom financování, jak zajistit ty odborníky do škol, tak ředitel školy má možnost zaplatit ze zdrojů na nepedagogy, na mzdy také odborníky. To, že všichni víme, že ty tabulky nejsou úplně lákavé motivačně pro odborníky, takže ten ředitel školy musí ještě další možnosti odměňování nalézat, ale je to velmi vstřícná cesta k tomu, že ty možnosti tady jsou. Zejména tady Saša, když hovořil jako student školy, který by byl určitě velmi rád i jako pracovník, jako odborník, tak to jako nepedagog na své speciální odborné škole zaplacený. My jsme dávali i otázky ředitelům škol, jaké mají dobré zkušenosti s tím, kdo by vlastně toho profesionála, toho ajťáka na škole měl dělat. Vy víte, že z doby úplných začátků, kdy se vůbec digitalizovalo na školách a začaly používat technologie, že to téměř vždycky dělal nějaký velmi angažovaný učitel informatik, že se zároveň byl nejenom ICT koordinátor či metodik dříve, ale zároveň byl i IT správce a mnoho škol to tak stále ještě má.
Dneska už ten trend je takový, že směřujeme k tomu, abychom ty role trochu oddělili a abychom toho odborníka učitele nechali hlavně v té roli ICT koordinátora, v roli učitele. A jako ICT koordinátor je to ten člověk, který by měl s tím odborníkem z praxe vlastně vést plánování toho, jak se finance budou do školy dostávat, na co se budou využívat a měla by tam být nějaká efektivní spolupráce v tom plánování. A vlastně tyhle příklady si můžete v té části IT zpráva prohlédnout, jsou tam celé řady článků a videí. A tu třetí část, kterou vidíte, a hovořili jste dneska o auditech, tak ta třetí část už byla řešena v roce 2022, kdy v tom koláči označeném jako bezpečí jsme se věnovali bezpečné školní ICT síti. Je tam celá řada inspirativních videí na technologie, na co si dát pozor z pohledu kyberbezpečnosti a kyberprevence. Samozřejmě tato videa vznikala ve spolupráci s dalšími institucemi, hodně tam figuroval také NUKIP, takže s nimi jsme vytvářeli i inspirativní videa nebo metodické příručky, jak na kyberprevenci a kyberbezpečnost. O něm budu za chvilku hovořit. A to, co je to důležité, když jsme hovořili o auditech, tak je zapotřebí do školy nastavit nějaký standard, podle kterého by se ta škola mohla porovnat. Ti IT guru, pokud by přišli jako odborníci, nejsou to většinou učitelé, IT guru jsou často lidé z praxe, odborníci, tak by mohli mít mnohem vyšší nároky nebo to, co znají z různých podniků velkých či firem. A ty nároky na školu a ty standardy jsou trochu jiné a někde jinde. Proto ministerstvo školství ve spolupráci s dalšími aktéry a ministerstvy vydalo standard konektivity škol. A právě podle tohoto standardu konektivity škol, který byl vydán v roce 2022, tak se školy mohou porovnat a IT guru ho používají ve svých auditních aktivitách. A vlastně výhodou je, že celá ta aktivita IT guru je zdarma, že ty informace jsou citlivě jenom mezi IT guru a tou školou, nikam se nelogujou, nikam se nezapisujou, takže nemusí být žádná obava, že by takhle byla monitorovaná škola. A je to opravdu pomoc tomu řediteli v tom, aby dostal nějakou textovou zprávu, která mu podle toho standardu říká, kde se ten ředitel školy se svou školou z pohledu bezpečnosti nalézá a může mu doporučit ta zlepšení. Takže standard konektivity má samozřejmě části týkající se kyberbezpečnosti, nejenom té samotné konektivity školy, ale jsou tam kapitoly ke kyberbezpečnosti. A protože je to docela složitý dokument, tak jsme k němu vydali tři další metodiky. Vidíte je i na tomhle snímku. Je to průvodce ke standardu konektivity škol. Ten průvodce slouží doslova tomu řediteli, aby lépe porozuměl těm technickým výrazům, takže je to určeno pro ředitele, aby ho to provedlo tím standardem. A to prokázání a kontrola naplnění standardu konektivity škol, to už je pro ty odborníky, tam už se bavíme o těch jasných parametrech, které jsou tam komentovány. A poslední minuta, Aničko, jenom, jo, poslední minuta, poprosím. Výborně, ano. Zavírat to, díky. A mám to akorát, takže mi to vychází, děkuji za upozornění. A ten poslední dokument, bezpečná digitální infrastruktura, v podstatě zhrnuje také, jak by to na té škole mělo vypadat. Já jsem hovořila o tom, že ministerstvo už v roce 2022 právě soustředilo pozornost na metodickou podporu učitelům a vydalo kurz Dávej kyber ve spolupráci s NUKIBem. A teď se pracuje na Dávej kyber 2, abychom aktualizovali i z pohledu AI kurzy, které jsme tam zavedli. Tady jsou některé z příkladů kurzu Dávej kyber, a dá se do něj přihlásit jak z pohledu učitele, tak z pohledu využití ve třídě s žáky. Takže jsou tam velmi zajímavé příklady, ty tady vidíte. Já teď nechávám prostor, protože dotazy nám můžete dávat na digitalizujeme, záměrně zvýrazňuji červeně, kam posílat, protože ty dotazy pak rozdělujeme v našem oddělení a chopí se ho naši odborníci, kolegové, kteří vám na ty dotazy velmi rádi odpoví. Ale dám prostor, jestli máte nějaký dotaz už teď, tak velmi ráda odpovím. Děkujeme za příspěvek. V chatu se žádný dotaz neobjevil. Probíhá tady čilá diskuze na téma, kolik je potřeba ajťáků ve škole, aby zajistili správu a kybernetickou bezpečnost, protože vlastně s tím příkladem, který tady přišel Saša, tak to teď tak ke konci se k tomu vrátíme. Ale na jeden dotaz teď prostor máme, protože pak už bychom dali prostor našim partnerům a máme menší skluz, ale všichni dostanete těch svých 10 minut a
Budu teda vždycky takhle minutu před koncem. To by se maničko dal trošku času víc, protože jsem se ne to, ale úplně v pořádku zazněly ty tady důležité věci a všechny dotazy mají účastníci v chatu. Tak, máme prostor na jeden dotaz přes mikrofon nebo napište rychle do chatu. Hledně i od panelistů směrem na ministerstvo nebo... Tak a jestli není dotaz, nevadí, když tak v průběhu, budeš tady s námi, Aničko, do konce, je to tak? Určitě a takže... moc děkuji, je to velmi inspirativní, takže děkuji za pozvání a odkaz na mě mají všichni, můžou nám napsat, dotazy mohou být skvělé. Později. Tak já teď využiju, poprosím, aby se připravil k prezentování první partner, pan Saloň s řešením od partnera Google. Jinak připomínám ty pravidla hry. Máme tady šest prezentací do 10 minut. Když skončíte dřív než těch 10 minut, bude větší prostor pro diskuzi a protože máme na konci ještě možnost těch oddělených místnostech se bavit, takže ten prostor je i větší. A smyslem je spíš jakoby vám dát ten pohled a kontext vlastně kybernetická bezpečnost vašich zařízení a vaší školy v kontextu konkrétních řešení nástrojů a rozhodně to využijte i na nějaké propojení, vemte si kontakty tady na kolegy od jednotlivých partnerů a zase partneři pozvěte naše účastníky na vaše vzdělávání, na vaše aktivity. Určitě to je i smyslem tohoto setkání. Takže pane Caloni, koukám u sebe na hodinky do 15.42, takže váš čas běží. Prosím, je to vaše. Tak, dobrý den. Doufám, že vidíte mou prezentaci. Že všechno je OK. Na úvod dovolte, abych se představil. Mé jméno je Petr Celoň a pracuji ve společnosti EduGo, která je vlastně partnerem Google ve sekci vzdělávání a tak nějak zajišťujeme veškerou vlastně komunikaci Google právě směrem ke školám. Jinak nejsem jenom takhle, že bych byl pracoval ve společnosti EduGo, ale jsem taktéž učitel. Učím na Masarykově gymnáziu v Příboře, takže v kontaktu se školou jsem opravdu každý den a každý den tak nějak přicházím do tohoto prostředí. Já jsem byl poprosen, abych tady něco řekl o bezpečnosti na školách z pohledu toho Chrome OS. Já jsem si tak jako na úvod říkal, jestli nejsem tady jakože jako omylem, protože právě v případě Chrome OS tady tuhle otázku, dá se říci, školy vlastně moc nemusí řešit, protože, jak si za chvilku ukážem, tak u Chrome OS ta věc je opravdu tak pozichrovaná, tak hlídaná, že vlastně celý ten systém opravdu z mé strany jako někoho, kdo je IT správcem, kdo je vlastně správcem a má na starost, ve mě tomu v mém případě, nějakých 120, 130 zařízení Chromebooků, tak nevyžaduje nějak velkou aktivitu a s hledou kyberbezpečnosti skoro nulovou. Ale pojďme si ukázat, čím je to vlastně dáno a čím se to vlastně jako líší celá ta filozofie Chrome OS. Tady ty základní 4 body, nějaká bezpečnost ve svém jádru, soukromí především a všem mít pod kontrolou a zároveň důvěryhodný obsah, to je samozřejmě něco, co dá se říci, zajišťuje Google a Chrome OS takovou tu další, dá se říci, velkou výhodu a to je to, že školy, které vlastně jsou na tady tomhle systému, tak v případě u těchto zařízení se naprosto obejdou bez antiviru. Vlastně antivirus v případě Chromebooku, mimochodem jsem teďka v tuhle chvíli jsem taktéž na Chromebooku a Chromebook hrdě používám již více než 12 let a jako IT správce, jako IT učitel, bych to řekl správněji, jako učitel a jako vlastně člověk, který pracuje denně se pouze na Chromebooku, si absolutně nemůžu stěžovat. Nicméně pojďme k tomu hlavnímu. Ta celá ta filozofie je opravdu o tom, že v případě těch věcí kolem Google, tak je to opravdu postaveno na tom, že ty data, která Google spravuje, tak dává jistotu, když mu je svěřujeme, tak dává jistotu, že ty školní data nepoužívá k trénování vlastně modelu umělé inteligence, zároveň nejsou sdílena s jinými uživateli ani organizacemi, taktéž z pohledu toho neodcházejí mimo Evropskou unii, takže to znamená, že ty věci kolem standardu GDPR byly tam naprosto jako zjevné, zároveň někdy jsem se setkal s tím, že jak je to s tou reklamou, ani vlastně tyhle data, které jsou vlastně v rámci Google for Education, nejsou vlastně používána vlastně k té zákaznické inzerci a
poslední věc, kterou bych možná zmínil, takže vlastně veškerá ty data jsou vždycky šifrována. To je celkem tak jako jasné, já se zkusím dostat co nejrychleji k, vlastně k tomu praktickému, k té praktické části. A to je vlastně ta moje náplň, protože jsem správcem toho celého prostředí, jak jsem říkal, máme tam nějakých 120-130 zařízení v případě Vacoviště, kde vlastně pracuju. A opravdu ten prostor, tedy Google Admin konzole, kde já už, dá se říct, 12 let zjišťuju, že to prostředí je fakt velmi intuitivní. Pro spoustu správců bych řekl, že výhoda je, že je skoro neměnné, že opravdu z toho grafického hlediska se tam opravdu dělí malé věci, to znamená, dá se říct, že po těch letech vím, kde co najít. Zároveň Google i hledání, tak ten, jak vidíte sami, ten vyhledávač, tam je samozřejmě i tady. A tady opravdu ta filozofie je to, že všechno jako správce mám vlastně naprosto pod kontrolou. Ale co zároveň chci říct, já jsem trošku takový jako správce, který mám rád tu filozofii, že učitel, ajťák, by tam neměl být maximálně vytížen prostě tady těmi věcmi a měl by, jak bylo řečeno, hlavně učit, tak tady tohle mi přináší tu naprostou pohodu. Já se vlastně tady to, jak je nastaveno to, jakým způsobem žáci, v případě kantoři, můžou v tom prostředí fungovat, tak mě z mé strany nevyžadovalo žádný nějaký odborný zásah. Řeknu jeden příklad za všechny, když žák pracuje vlastně na školním žákovském Chromebooku, tak automaticky je to vlastně v tom omezeném přístupu, má omezený přístup na YouTube, tak aby vlastně nedostal se k nějakým videím, které jsou nevhodné v té věkové kategorii pod 18 let. Je tam zapnutá funkce Safe Search, to znamená opět, když si vezmete školní Chromebook, tak tam nevyhledáte žádné weby, které by byly nějakou pornografickým materiálem nebo nějakým materiálem, který by mohl nějakým způsobem ohrozit po nějaké psychické stránce. To znamená, všechno mám ze své strany naprosto pod kontrolou a jak je to teda uděláno vlastně v tom jádru? Celé to funguje na principu, že tady máme automatické aktualizace u toho Chromebooku nebo u toho systému Chrome OS, to znamená, vše se pravidelně instaluje a všechno funguje v takzvaném sandboxingu a takzvaném ověřeném bootovacím režimu. Protože tady máme spoustu z vás, kteří jsou IT správci, tak bych byl rád, kdybych vám to opravdu trošičku vysvětlil, protože ta filozofie je opravdu na tom nejkrásnější právě na takzvaném sandboxingu. To znamená princip, který je postaven na takzvaném izolovaném prostředí, kdy se jednotlivé aplikace nebo webové stránky, teda mysleno záložky, se, když si představíte, spouští v takzvaném sandboxingu, v takovém omezeném pískovišti, kdy žádná, pokud bychom si třeba řekli, mám tady příklad, navštívíte web, kde je nějaký škodlivý kód, tak ten kód nemůže z toho izolovaného sandboxu poškodit další karty nebo systém jako celek. To znamená, je to vlastně absolutně nemožné. A pokud by něco takového se vám podařilo, tak můžu vám rovnou říct, že jste boháč, protože Google na tady tyhle věci vždycky vypisuje nějakou odměnu, kdy se jim podaří, komu by se podařilo tady tuhle integritu vlastně narušit. Stejně tak funguje v tom sandboxingu aplikace. Myšleno třeba Androidí aplikace jsou spuštěné v omezeném prostředí a nemůžou tím pádem poškodit ani systém, ani ten hardware samotný. To znamená, ani vlastně se nedostanou, pokud vy vyloženě nedáte přístup k té webkameře, mikrofonu a tak dále, tak se nedostanou ani k tady těmhle věcem. Co to vlastně ve výsledku znamená? Chrome OS vlastně ve výsledku to znamená, že je vlastně naprosto chráněn proti ransomwareu a za celou dobu fungování nebyl opravdu na žádném firemním ani školním zařízení, ani spotřebitelském zařízení hlášen jediný případ napadení tímto škodlivým vírem. V rychlosti, protože vidím, že čas se mi krátí, tak ověřený boot, ověřené startování, opět krásná myšlenka a za mě jako fakt ideální, kterou můžete vidět naprosto nádherně v praxi. A bych to tady trošičku zkusil vysvětlit na tady těch dvou písmenkách A a B. Představte si, že i když vy aktualizujete, nebo i když by došlo k nějakému poškození, tak vždycky na tom Chromebooku, na Chrome zařízení, jsou nainstalované jak kdyby dva oddíly operačního systému. Verze A, verze B. Pokud je nějakým způsobem poškozena verze A, kdyby se to stalo, tak automaticky ten systém přepne se na záložní verzi B a zároveň dojde k nějaké nápravě toho systému A, kdyby náhodou
bylo potřeba opět vlastně v budoucnu znovu tady tohle postupovat. Co to znamená ještě v jednoduchosti? Celý ten systém funguje vlastně na pozadí. Uživatel se o to nemusí vůbec starat a v případě aktualizací tak ty jsou prováděny automaticky. To znamená, dojde k aktualizaci, jeden systém se aktualizuje a vymění se při restartu za druhý a vy ani nečekáte, nemusíte nějak se bát, že vlastně něco bude zdlouhavě se zdržovat. No a protože, abych se vlastně dostal do praxe, tak právě, když si vezmu nějaký ten příklad z historie, tady musí chodit daleko do 19. června 2024, kdy vlastně obrovské množství počítačů po celém světě bylo poškozeno právě z toho důvodu, že nějakým způsobem byl způsoben aplikací třetí strany, tak s Chrome OS je to absolutně nemožné, protože žádné aplikace z třetích stran k posílení své bezpečnosti ho nepotřebuje a tím pádem se obejdou, jak jsem už tady říkal, bez antiviru. No a jsme úplně na konci, protože ta myšlenka je vlastně postavena na tom, že i celá ta bezpečnost může být, co když mám tady nějaké zařízení, které už vlastně dochází mu, dejme tomu, podpora ze strany, dejme tomu, operačního systému, který už není podporován. Ta možnost je úplně jednoduchá, stačí vlastně, mám i zařízení, které už dlouho nepoužívám, práší se na něho, jednoduché vlastně udělat z toho Chromebook, nainstalovat Chrome OS Flex a tady ta vlastně ta naše zkušenost, a tady už nechci zdržovat, protože vidím, že už se blížím ke konci, tak je opravdu postavena na tom, že mám starý počítač, starý notebook, starý i stolní počítač, jednoduchou instalací, kterou máme odzkoušenou, která trvá pár minut, tak z toho vytáhnu zařízení, které má operační systém Chrome OS, je tady Chromebook, a který najednou zase mám zařízení té rychlé, a protože jsme tady o bezpečnosti, tak hlavně bezpečné. No a protože, jak bylo řečeno, můžu vás pozvat i na nějakou akci, tak my ve spolupráci s Googlem jsme toto pondělí odstartovali roadshow po celé republice. Roadshow, která je právě zaměřena na to, co s zařízeními, které máte ve škole, které, dejme tomu, už nejsou podporovány, nebo jsou tak zastaralé, že se učitelům dělá prostě osypky ve chvíli, kdyby to měli zapnout a jít si uvařit kafe, tak dá se tohle zařízení ještě dát trošku druhý život a v říjnu a v listopadu máme takovou krásnou roadshow, která vlastně postihuje, nebo který zavítáme do Ostravy, do Plzně, do Zlína, do Pardubic a do Brna. To znamená, pokud byste měli čas a chuť, tak budeme moc rádi. Mí kolegové a já se na vás budeme těšit a já jsem úplně na konci. To znamená, že nebyl jsem upozorněn, že jsem stihl časově. Děkujeme, děkujeme. No, všichni jsme věděli, že 10 minut, chápu, ale super, zvládl jste to krásně. V chatu byly dotazy na to, jestli opravdu zaručujete, že vlastně data uživatelů jsou v EU. Kolegové už na to odpověděli, když tak se, pane Celoni, tam v rámci té diskuze podívejte. A pak tady byl jeden hodně specifický dotaz, to taky poprosím, abyste odpověděl v chatu, jakou doporučujete konektivitu pro vlastně používání Chromebooků ve škole ve chvíli, kdy tam nastává nějaká situace. Ale nebudeme to odpovídat nahlas, protože se to netýká moc toho tématu kyberbezpečnosti. Trošku vás si všechny poopravit. Na začátku nám panelisti říkali, že největší problém je s uživateli. Takže i ve škole, kde jsou Chromebooky, a pokud někdo je správcem a třeba někde nechá otevřený notebook, tak si tam ty děti třeba jdou povolit nějakou aplikaci, jo, rozumíte? Takže my se dneska bavíme o tom, jak vlastně se dobře chovat, jaké mít návyky, tak to jenom chci vás všechny opravit, že vlastně nebavíme se o jenom antivirových systémech a tak dále. Bavíme se vůbec o můžu říct jednu větu? Návících uživatelů, jo? Tak jenom, no, pane, můžu říct jednu jedinou větu a to je, já mám všechny Chromebooky ve škole nastavené tak, že když se zaklapne, tak automaticky se odhlásí. Jo, super, super. Tak to je jenom taková super věc. Tak když někdo by ve škole nevěděl, jak to nastavit, tak nám může to pomoct. Tak, dotazy nejsou, pojďme na dalšího partnera a poprosím znova, máme na konci pak čas diskutovat, super, že si odpovídáte vzájemně v chatu, děkuju za to. Uvítal bych teda pana Karla Klatovského za firmu Microsoft, Česká republika a je to vašich 10 minut, pojďme, poprosím vás, vyzkoušíme sdílení obrazovky a jdeme na to. Díky. Tak dobré odpoledne, já věřím, že teda obrazovku vidíte. Vidíme, ano, díky. Jo, díky. Moje jméno Karel Klatovský, ve společnosti Microsoft mám na starosti aktivity, které Microsoft dělá pro Českou a Slovenskou republiku v oblasti školství. A
Děkuji samozřejmě za pozvání. A co se týče tématu bezpečnosti, tak my, když jsme na některých konferencích, webinářích, které se právě bezpečnosti týkají, tak v poslední době, a je to ekologické, tak dostáváme dotaz, který by stejně pravděpodobně asi tady v chatu byl, a to je vlastně nějaký konec podpory operačního systému Windows 10. Asi většina z vás víte, že to není úplně nic novýho. Microsoft má 10letou základní podporu pro operační systémy, to znamená, my už jsme v roce 2015, kdy Windows 10 vyšly, tak oznámili vlastně, že po 10 letech, nebo ten 10letý cyklus. Na druhou stranu, možná v poslední době občas zase vnímáte takový jako strašení, že za rok prostě ty počítače bude potřeba vyhodit a podobně. Není to vůbec pravda, protože podobně jako to bylo u Windows 7 nebo i nějakých jiných řešení, tak Microsoft má vlastně možnost rozšířené podpory o 3 roky. To znamená, že zejména pro ty školy, které třeba ještě nemají všechny ty počítače kompatibilní, to znamená zejména mají tam třeba procesory starší více jak 7-8 let a podobně, tak je možné rozšířené podpory vlastně o 3 roky, to znamená do roku 2028. Abych zase předešel nějakým dotazům, tak samozřejmě by byl dotaz pravděpodobně na tu cenu, tak ta cena za ty 3 roky je nějakých $7, to znamená zhruba 150 korun. To znamená, myslím si, že částka velice přijatelná za to, že není samozřejmě potřeba, jak říkám, ty počítače vyhazovat, to je akorát zbytečné strašení. Zvažovat, jestli si do té školy nainstalujete něco dalšího, budete mít nějakým způsobem systém a podobně, tak samozřejmě myslím si, že i ta hodinová jako sazba toho správce v té škole tak několikanásobně převyšuje ten čas, který by tím něčím strávil. To znamená, co se týče operačního systému Windows 11 nebo Windows 10, tak samozřejmě pokud ta škola má počítače, které jsou kompatibilní s Windows 11, může přejít, pokud ne, tak je tam ta možnost té rozšířené podpory o další 3 roky. Nicméně, co se týče zabezpečení toho operačního systému Windows, tak a bylo to vlastně i v anotaci, bavit se tady o tom, jestli jako antiviry jsou potřeba nebo nejsou, já na to ještě pak budu reagovat, ale je potřeba si uvědomit, že neustále se ty systémy a ty řešení vlastně nějakým způsobem vylepšují, přidávají se tam nové a nové funkce, takže jako jednou prostě s aktualizací před pár lety, tak do Defenderu, který je součástí Windows, tak prostě přibyla položka ochrana proti ransomware, tak shodou okolností minulý týden při té velké aktualizaci 24H2, tak vlastně přibyly další nové položky, jako je třeba tady ta ochrana místní autority a zabezpečení, respektive ne přibyla, ale je nově defaultně zapnutá a podobně. To znamená, pokud bychom pak porovnávali nějaké ty řešení, tak je vždycky to porovnávat samozřejmě v rámci té aktuální verze a ne, že to, co já jsem znal před 3 lety, tak prostě dneska to už může být úplně jinak. Nicméně chtěl bych zareagovat na to, co tady už taky několikrát zaznělo, a to je to, kde vlastně dneska ty útoky jako vidíme nejčastěji, a myslím si, že tenhle ten obrázek je velice jako vypovídající, je to vlastně z mého účtu pokusy o přihlášení do mého účtu, nějaký prolomení toho účtu a podobně. A vidíte, že tam jsou jako poměrně zajímavý země, zhruba každý 2 hodiny to prostě někdo zkouší a dokud tam jako máte napsáno neúspěšné přihlášení, tak je to v pohodě. Samozřejmě pokud by tam bylo to úspěšné přihlášení, tak už je to trošku horší. A je to i ukázka toho, že jako diskutovat anebo omezovat dneska tu diskuzi o kyberbezpečnosti jenom na ty koncová zařízení, nebo jenom na to, jestli jako antivir ano nebo ne, tak je za mě jako úplně jako ukázkový podcenění té situace v té škole, protože většina těch vlastně nějakých, řekněme, problémů z pohledu zabezpečení a tak dále, jde dneska skrze online účty. A samozřejmě správci třeba těch školních Microsoft 365 prostředí, tak se můžou podívat v historii, jaké jsou nějaké pokusy o přihlášení, z jakých zemí a podobně. Můžou si nastavit nějaký, řekněme, podmíněný přístup na to, že prostě bude možné se přihlásit jenom z území České republiky, nastavit si třeba dvoufaktorové ověřování, že pokud se budu přihlašovat ze školy, tak to po mně MFAčko chtít nebude, pokud budu mimo školu, tak už pak třeba jo a podobně. Takže tohle všechno jde v těch řešeních Microsoft 365 pochopitelně nastavit. Takže já jenom teď nějakým způsobem v rychlosti ukážu, protože asi nemá cenu tady ukazovat si teoreticky nebo povídat si teoreticky, ale ukázat spíš jako prakticky minimálně na nějakých screenshotech, jak vlastně Microsoft té bezpečnosti přistupuje a co všechno můžete mít v rámci těch vašich školních prostředí. Budu se tady bavit o kombinaci řešení Microsoft 365 A5, respektive některé ty věci jsou teda i v A3,
A samozřejmě jedna z těch věcí, která je důležitá, že pokud ve škole používáte jako vlastně, řekněme, na těch koncových stanicích zařízení Defender, tak důležité je, aby měl nějakou centrální správu, což vlastně řeší Intune, to znamená, pomocí toho nástroje Microsoft Intune máte možnost centrálně spravovat veškerá ty zařízení, které máte ve škole, ať z pohledu antiviru, z pohledu nastavení nějakého BitLockeru, firewallu a dalších věcí. A samozřejmě nemusíte pomocí Intune spravovat jenom zařízení Windows, ale pokud máte ve škole i nějaké jiné platformy, tak samozřejmě můžete spravovat je. Dá se pomocí Intune nastavit a pomocí zabezpečení v rámci Microsoft 365 zase oblasti, do kterých ty žáci můžou z pohledu třeba webových stránek, budete chtít zakázat se sociální sítě, jednoduše na všech školních počítačích zakážete, chcete udělat nějaký jenom povolený webový stránky, tak to je všechno, co v rámci vlastně toho řešení Microsoft 365 k dispozici máte. A asi většina správců, pokud jste tady správci, tak víte, že existuje nějaké admin centrum. Určitě by byla chyba si myslet, že to admin centrum je jenom místo, kde můžu vytvářet účty a můžu resetovat hesla. Ale je tam jako plno důležitých informací pro správce, jako jsou třeba věci z pohledu toho, co Microsoft chystá, jaké nové funkce přidá, co se třeba bude měnit a podobně. Takže i třeba pro vás, jako pro správce, abyste věděli i třeba v mnoha případech z pohledu kyberbezpečnosti, abyste věděli, jako co se chystá, tak určitě doporučuji podívat se do toho admin centra, protože tam najdete jako plno důležitých informací. Co třeba už, kdybych mluvil trošku konkrétně, tak třeba v tom řešení Microsoft 365 A5 je, tak je simulační nácvik nějakého phishingového útoku. To znamená, že vy si klidně i v češtině připravíte nějaký vlastně jako fiktivní e-mail, kam dáte logo školy, kam dáte třeba logo Microsoftu, aby to vypadalo trošku důvěryhodně, pošlete do všem zaměstnancům ve škole a pak detailně jenom sledujete, kolik lidí ten e-mail otevřelo, kolik lidí kliklo na ten odkaz prostě resetovat hesel, kolik lidí tam zadalo to vlastně jakoby jejich reální heslo. A samozřejmě na základě toho rovnou můžete přiřadit třeba nějaké školení těm lidem, aby samozřejmě pochopili, jak nebezpečná takováhle věc může být. A ve spoustě školách, kde prostě tohle jsme zkoušeli, nebo ty školy zkoušeli, tak se vždycky najde někdo, kdo prostě to heslo tam vyplní. Takže v rámci toho řešení A5 pak máte takovéhle věci k dispozici. Máte možnost samozřejmě různých zase proaktivních upozornění a zase ukázka toho, že dneska to není o nějakém jako antiviru ano nebo ne, ale máte tady věci, jako je třeba nějaký netypický travel, nebo atypical travel. Jo? Když se přihlásí někdo z Prahy, za 2 hodiny se přihlásí z Brazílie, jako rovnou je to jako atypical travel, máte tady závažnost vysokou, dá se automaticky třeba ten účet zablokovat, aby právě nedocházelo pak k tomu, že někdo u vaší uvnitř školní sítě dělá si tam, jako prochází si OneDrive, kam má přístup pod tím uživatelem a podobně. Dá se tam nastavit, tady vidíte i nějaký, jako třeba nějaký neobvyklý přihlašování, kdy se třeba, když ten uživatel se běžně třeba přihlašuje od 8 do 5 a najednou ve 2 hodiny v noci se přihlásí a začne kopírovat velký množství dat, tak samozřejmě tohle je prostě věc, která není běžná, ten systém tyhle ty věci umí vlastně vyhodnotit a to je věc, kterou vám žádný antivir tohle běžně neudělá. V případě, že by samozřejmě ta škola pak řešila nějaký incident zase a může to být samozřejmě ten už online účet, může to být nějaká koncová stanice, vy vidíte úplně jako detailně po minutě, co se přesně stalo, že někdo kliknul na nějakou podezřelou URL adresu, která ho pak přesměrovala, nebo byla tam nějaká aktivita, třeba tady na tom obrázku vidíte z nějaký toruský IP adresy, že tady byl nějaký pokus o password spray, což je typ útoku, kdy se vlastně zkouší jedno heslo na mnoho uživatelských účtů, takže zkusí někdo prostě heslo 1, 2, 3 na všechny účty ve škole a on se jako taky většinou někdo chytne, takže máte přesně a vidíte třeba, jaký ty uživatelé byli prostě nějakým tím způsobem, řekněme, postiženi tím útokem, kde prostě třeba k nějakému tomu přístupu došlo. Tady to pak vidíte ještě jako detailně, že to pak vidíte přesně, jako co se v případě toho problému, co v případě toho problému stalo, takže jako správce samozřejmě jednak ten Microsoft 365 A5 umí automaticky zareagovat na to, co se děje. To znamená ne, že vy se pak samozřejmě jako druhý den probudíte a vidíte tam nějakou e-mailovou notifikaci, ale pochopitelně umí na to ten systém Microsoft 365 Defender zareagovat. Máte tam pak vlastně v rámci toho školního prostředí detailní přehled o těch vašich zařízeních z pohledu nějaké
problematiky bezpečnosti a nejenom pro zařízení, ale máte to i pro ty aplikace, které ve škole máte a to i aplikace třetích stran. To znamená, že pokud vy ve škole máte nainstalované nějaké aplikace třetích stran, používáte nějaké aplikace třetích stran a je tam třeba nalezena nějaká zranitelnost, tak ten systém vám dá automaticky doporučení, že byste měli třeba aktualizovat nějakou aplikaci třetí strany, protože tam právě nějakým způsobem byla nalezena ta zranitelnost. To znamená, není to jenom o řešení Microsoftu, ale řeší to samozřejmě aplikace třetích stran. Důležitá věc, samozřejmě jako žádný učený minuta, z nebe Karle, nespad. Poslední minuta, díky. Jo, žádný učený z nebe nespad, takže máte součástí toho i vlastně nějaké vaše bezpečnostní skóre, jak na tom ta vaše škola je. Máte tady nějaký doporučený kroky, co se vlastně musíte, nebo co byste měli udělat. A nejenom hlavně, co udělat, ale i jak, krok za krokem. Máte možnost se na tady na tyhle věci podívat i vy detailně v rámci portálu Microsoft Learn, kde se ty věci můžete vy naučit. Vidíte tady třeba nějaké věci ohledně Azure Backup, konfigurace zálohování počítačů, zálohování databází a podobně. A úplně poslední věc, co se týká nějakého zálohování a podobně, tak vlastně v rámci cloudu, v rámci Microsoftského cloudu v Azure máte takové dvě služby, které byste mohli využít na spoustu věcí, které vám zase pomůžou s tou bezpečností. První je virtuální počítač, kdy si můžete narychlo vyklikat v Azure, že potřebujete nějaký počítač 24/7 mít vždycky dostupný, nechcete to řešit u vás ve škole, nechcete řešit UPSku, nasku k tomu a nějakou elektřinu, tak máte možnost si vybrat a vytvořit si nějaký virtuální počítač jenom v rychlosti tady, protože asi by vás to samozřejmě taky zajímalo, nakolik takovýhle nějaký běžný počítač až 8 giga SSDčko vyjde, vidíte to na nějakých 2 koruny 50 na hodinu, že jste schopný prostě třeba nějaký počítač, který teď běží u vás prostě 24/7 přesunout do cloudu. A úplně poslední věc, a to je Azure Backup. Spousta z vás jste správci a znáte Windows Server Backup, který vám odlejvá zálohy třeba z Windows serveru na někam na NASku. Bohužel třeba i spousta škol, teď, když byly ty nepříjemné situace s povodněmi, tak zjistili, že když měli zálohy jenom ve škole, neměli nikdy jako geografickou zálohu mimo školu, tak jim to úplně jako nepomohlo. Tak tohle z toho může být řešení Microsoft Azure Backup, který odlejvá ty zálohy, ať už ty plné nebo ty incrementální, tak je odlejvá do Azure, aby v případě pak takovéhle situace, nebo zažil jsem, že byla serverovna nad tím běžná učebna, v učebně praskla voda v umyvadle, proteklo to celou serverovnou a podobně, tak jste schopný vlastně pomocí Azure Backup odlejvat pak ty zálohy i mimo prostředí školy. Takže tohle je to za mě v rychlosti, kdyby vás to cokoliv dalšího zajímalo, určitě ozvěte se na školství.microsoft.com a budeme rádi, když budeme nějakým způsobem v kontaktu. Díky. Díky moc, díky moc. A chci moc pochválit všechny kolegy, dneska napojené konzultanty, že na všechny otázky Karle odpovídají v chatu. To znamená, byly tady třeba dotazy, jestli ta simulace phishingu je možná i jako mimo tu licenci A5, tak tady nějaké odpovědi byly, tak určitě zase můžeme se pak k tomu vrátit. Rychlý jeden dotaz, jestli teď někdo máte na mikrofon nebo v chatu, ale v chatu nic nebylo, takže pojďme dál a jestli tady zase s náma budete do konce, můžeme do konce pak diskutovat. Díky moc. Tak poprosil bych zástupce partnera Apple, takže máme vlastně dneska všechny tady tři platformy a pojďme se zase bavit o tom, jestli to je o uživatelích, o zařízeních, o tom manažerském přístupu. Pojďme, je to vaše 10 minut, pane Blažku, díky. Tak, dobrý den, moje jméno je Ladislav Blažek, jsem ze společnosti System Pro, což je jeden z partnerů Apple v rámci Apple Consultants Network. Děkuji za slovo. V rámci svého bloku budu mluvit o tom, jak macOS platforma, nebo že macOS platforma a macOS Mac zařízení jsou nejenom ta hezká a uživatelsky přívětivá zařízení pro osobní použití, ale že můžou být velmi dobře nasazena i v profesionálním nasazení v rámci nějakého firmního nebo školního prostředí. Takže samozřejmě cílem Apple je tu cestu zařízení ke koncovým uživatelům co nejvíce usnadnit. Proto vlastně pro to optimální nasazení, tak jak tady třeba kolega z Microsoftu zmiňoval, je optimální využít nějakou MDM technologii, jako například Intune, a v kombinaci s Apple School Managerem vlastně dokážete plně zautomatizovat ten proces toho deploymentu. To, co bych tady zmínil, co je důležité, aby ten proces byl co nejsnazší a co nejvíc přívětivý, je to, aby ta zařízení byla koupena přes autorizovaného Apple resellera, který vlastně je schopen vám automaticky identifikátor těch zařízení naimportovat do Apple School Manageru, který potom komunikuje s tím řídícím softwarem, s tou správou zařízení a vlastně dokáže plně automaticky
Následně dokážete plně automaticky to zařízení zaregistrovat do vašeho systému správy. Poté, co je zařízení v systému správy, tak pak samozřejmě vy jako administrátoři už máte všechny nástroje k tomu, abyste tu platformu dokázali plnohodně spravovat, zabezpečit, nainstalovat do ní aplikace a vlastně používat je jako plnohodnotné zabezpečené pracoviště nebo desktop. Tady jsou jenom nějaké příklady toho, co vlastně můžete nastavit Wi-Fi, VPNku, přístupy do e-mailových stránek a tak dále. Tato technologie je k dispozici vlastně pro všechny platformy Apple, to znamená nejenom pro Macy, ale i pro iPady, iOSy nebo Apple TV. Pojďme se dál bavit o té bezpečnosti, protože v případě bezpečnosti vlastně ta ochrana je řešena v mnoha vrstvách, v případě Apple ekosystému. Tím základním stavebním kamenem je ten vlastní operační systém a nějaký hardware. Tam vlastně dneska v tom systému existuje spousta technologií, které můžete použít k zabezpečení a vlastně ta platforma sama o sobě je bezpečná ze základu už po továrním z výroby. Zmínil bych jenom ty klíčové body, takže samozřejmě je tam nějaký Secure Enclave, Secure Boot, který verifikuje to, že v tom systému startuje systém, který je podepsaný a ověřený výrobcem a není nějakým způsobem modifikovaný. Zároveň Secure Enclave je tam k tomu, aby do ní byly uložené některé citlivé data, jako jsou třeba otisky prstů, nebo může být použitý k tomu, aby do Secure Enclave byly uložené nějaké klíče. Patch ID technologie pro biometrické ověřování, která vlastně spolupracuje zase s tou Secure Enclave a velmi jednoduše se tak můžete biometricky ověřovat do toho operačního systému. System Volume a Integrity Protection jsou technologie, které chrání ten samotný operační systém proti nějaké nežádoucí modifikaci, takže vlastně ten systémový volum, kde je operační systém, je kryptograficky podepsaný, postartuje v takzvaném read-only modu, to znamená, není možné ho modifikovat, měnit, zasahovat do něj. System Integrity Protection navíc chrání systémové komponenty proti nějaké modifikaci v případě provozu nebo běhu těch systémových komponent. Samozřejmě to, co je dneska důležité z pohledu správy toho operačního systému a všech jako zařízení, aplikací, je to, jak rychle jste schopni reagovat na bezpečnostní hrozby, protože v aplikacích se samozřejmě objevují bezpečnostní zranitelnosti, v operačních systémech se objevují bezpečnostní zranitelnosti. Takže ten systém vám dneska dává plnohodnotnou kontrolu nad tím, jednak nad vynucením updateu a včasným pečováním. Zároveň máte i možnost ty aktualizace oddalovat v případě toho, že nemáte třeba ještě otestovány všechny vaše aplikace, které jsou důležité pro chod vaší organizace, tak můžete vlastně oddálit ty aktualizace po definovanou dobu, otestovat a pak následně aktualizace vynutit. Všechna zařízení samozřejmě nebo data na těch zařízeních můžete zašifrovat. macOS v sobě má nativní funkcionalitu File Vault, která vlastně plnohodnotně chrání data na těch zařízeních proti zcizení. Zmínil bych dále ochranu aplikací nebo runtime protection, která je zase nativně zabudovaná do toho operačního systému. Je tam několik možností, samozřejmě aplikace, které jsou stahovány z App Store, tak jsou musí být digitálně podepsané, probíhá tam nějaký app review proces ze strany Apple, který verifikuje jednak, že ta aplikace je správně napsaná a zároveň, že je bezpečná. Pokud ta aplikace nepochází z App Store, tak je možné použít nebo je nutné použít notarizační službu Apple, kam jako já jako vývojář tu aplikaci nahraju. Apple provede automatizovanou verifikaci té aplikace z pohledu zabezpečení. A následně technologie Gatekeeper vlastně při prvním spuštění té aplikace verifikuje to, že ta aplikace je podepsaná, nebyla modifikovaná a vlastně splňuje všechny ty podmínky k tomu, aby mohla být vůbec spuštěna na tom cílovém zařízení. Poslední komponentou z hlediska aplikační ochrany je zabudovaná technologie proti malwareu.
XProtect, která funguje vlastně na bázi verifikace signatur a je to nativní technologie, nativní ochrana proti ochrana a odstranění malwareu, který případně by na tom zařízení byl spuštěn. Na Macu stejně tak můžete používat sandboxing pro aplikace, to znamená, že ty aplikace budou vlastně omezeny do nějakého kontejneru a budou moct přistupovat jenom do definované části file systému a nebudou tím pádem mít možnost číst nebo zapisovat data mimo něj. Z pohledu síťové bezpečnosti Macos podporuje všechny moderní standardy, ať už se týká z pohledu autentizace do Wi-Fi sítí nebo do klasických sítí 802.1x síťovou autentizaci, ať už s pomocí jména, hesla nebo certifikátu. Samozřejmě je tam několik módů z pohledu využití VPNky, buď to můžete posílat veškerý provoz do tunelu, nebo můžete ten provoz tunelovat i na aplikační bázi. To znamená, jenom konkrétní aplikace bude schopna sestavit VPN tunel do nějakého vašeho prostředí. V Macu najdete také aplikační firewall, který vlastně dokáže filtrovat všechnu příkozí komunikaci. Vy jako administrátory můžete nastavovat výjimky pro konkrétní aplikace. A z pohledu dalších možností z hlediska zabezpečení vám vlastně ta platforma dává sadu APIs nebo sadu nebo možnosti z hlediska integrace i pro nástroje třetích stran, kdy vlastně můžete vybraná data zpřístupnit nástrojům, ať už se jedná od Microsoftu nebo dalších výrobců, kteří vlastně tyto informace dokážou zpracovat a dále třeba poslat do nějakého systému SIEM pro další vyhodnocení. Tomu se dneska používají takzvané system extensions. Možná v minulosti jste se potkali s nástroji, které používali nebo se integrovali na úrovni operačního systému. To je věc, která už je vlastně dneska označená jako deprecated a nepoužívá se. Ty moderní nástroje právě využívají systém extensions k tomu, aby vlastně nebyly schopny ovlivnit běh toho operačního systému jako takového. To znamená, oni se neintegrují na úrovni toho kernelu a tím pádem nemohou ovlivnit například boot toho zařízení, ale běží v tom uživatelském prostoru a pouze přes definovaná API komunikují s tím operačním systémem a sbírají nějaké informace, které jsou potom užitečné nebo slouží k nějakému dalšímu vyhodnocení. Samozřejmě ten operační systém má v sobě další technologie jako Unified Logging nebo Managed Device Attestation, což je nějaká budoucí technologie, kdy dokážete vlastně ověřovat pomocí atestace zařízení a například ACME protokolu dokážete vystavit certifikát, který bude svázaný s konkrétním hardwarem. Ten certifikát bude uložený do SQL Enclave, tak aby nebyl možné ho vyexportovat a vy tak budete mít plnou jistotu o tom nebo nad tím, že to zařízení, které se spojuje s vaší VPNkou, s vaším VPN koncentrátorem, je opravdu to zařízení, které vlastníte. Já jsem na konci své prezentace, to, co bych vlastně chtěl zdůraznit, že ta platforma, i když je zabezpečená, tak si sebou pořád nese ty klíčové vlastnosti a to je ta uživatelská přívětivost. Typicky v prostředích, kde jsou nasazený Macy, je velký pokles incidentů od uživatelů, protože vlastně ta práce v tom prostředí je velmi komfortní, ten operační systém je velmi dobře zabezpečený a uživatelsky přívětivý a z pohledu pak nějakých incidentů nebo problémů uživatelů u většiny zákazníků vnímáme pokles potřeb tiketů z pohledu nějaké uživatelské podpory. Díky moc, jestli takhle jste dokončil prezentaci, moc děkujeme. Nějaký kontakt možná pak na sebe dejte do chatu, poprosím. A dotazy nebyly, byly tady jenom poznámky, že jste měl tu prezentaci v angličtině, tak tady nějací kolegové, možná to komentujte, protože tady někdo vysvětloval, že musíte dodržet v rámci vlastně korporátu nějaká pravidla, možná nám to vysvětlete. Tak jenom velmi rychle, vlastně my všechny materiály máme v angličtině, nejsou přeloženy do češtiny, samozřejmě jsou to korporátní materiály, takže není možné jen tak jako lehce modifikovat pro účely
účely konkrétní prezentace. Takže omlouvám se za to, ale... Jo, a v chatu to bylo vysvětleno, tak jenom jsem vám chtěl dát prostor, abyste... Teď se začnete koukat do chatu a uvidíte, že se tam pět lidí baví o tom, že to je v angličtině. Tak, já, žádný jiný dotaz není, doufám, že tady s náma budete do konce, takže pak můžeme v těch místnostech o tom diskutovat. A já bych teď už pozval pana Ano, Petra děkuji. Jiráska, díky moc. Pozval bych pana Petra Jiráska. Děkuju, pane Jirásku, že vím, že teď jste v presu časovém, jste Itálie, ale snad stihneme vaši prezentaci a těšíme se. Těšíme se na ten váš pohled, který už zazněl v tom úvodním panelu, protože teď vlastně se k nám vrátí naši tři panelisti a ukážou vám nějaká svoje vlastní doporučení, projekty nebo aktivity za organizace, které tady zastupují. Pane Jirásku, je to vaše. Tak doufám, že mě slyšíte a opravdu omlouvám se, protože mimochodem bezpečnost, kybernetická bezpečnost, IT, to jsou složitý věci, takže tady na našem evropském finále, kde 41 zemí zrovna řešíme nějaký bezpečnostní incident a já jako člen v podstatě krizového týmu bych to měl jít řešit, takže tady to za mě kolegové tady řeší. Já vám nebudu představovat vlastně žádný produkt, žádné řešení, já bych měl tady hovořit o těch rizicích a o tom, jak je řídit. Nicméně vlastně využiju to téma k tomu, abych vám řekl, kde sám vidím jedno riziko, které Centrum kybernetické bezpečnosti, což je zapsaný ústav, nezisková organizace, tak vlastně řeší svými projekty. Tak tohle to bylo zadání v podstatě našeho semináře. Jenom to opakuju z toho důvodu, že měli jsme se tady bavit a bavíme se svým způsobem nejen o kybernetické bezpečnosti, ale o krizových plánech, o krizové připravenosti vůbec na takové situace. A já většinou na začátku jakékoliv přednášky, kterou mám ať už s učiteli nebo prostě s lidmi, které zajímá kybernetická bezpečnost, tak vysvítím tento slide a řeknu, zkuste si odpovědět na všechny ty otázky. Pokud znáte na všechny otázky odpověď a věříte, že je správná, tak možná máte takovou maturitu v té oblasti kybernetické bezpečnosti, že to, co vám tady budu říkat, je už nepodstatné. Ale pokud aspoň na jednu otázku vlastně odpověď neznáte, tak myslím, že jsme na správném místě, aby společně s kolegy jsme vám vlastně pomohli třeba rozšířit obzory a řekli vám nějaké zkušenosti z naší vlastní praxe. Proč se kybernetické bezpečnosti věnovat sice asi všichni víme, nicméně dobré je to zopakovat a stačí jenom prostě ta první odrážka, to je jsme, nebo žijeme ve společnosti, která je závislá na informačních technologiích, jsme prostě digitálně závislí, což mimochodem je teda psychologická záležitost být závislý. A znamená to, že nám tedy vlastně v tom prostředí hrozí nějaká rizika, nebo existují tam hrozby a z toho vyplývající rizika. To prostředí každé má nějaké zranitelnosti a my se v podstatě musíme s tím nějakým způsobem vypořádat. Dal jsem vám tady definici kybernetické bezpečnosti a dal jsem tady vlastně ze dvou důvodů. Za prvé, abychom věděli, o čem mluvíme, a za druhé, abyste viděli, že existují různé definice, co to vlastně kybernetická bezpečnost je. A zároveň vlastně třetí důvod, abych vám třeba doporučil, že existuje slovník kybernetické bezpečnosti, je už jsem spoluautorem, který právě terminologii v této oblasti vysvětluje. Kybernetické hrozby z pohledy Evropské unie a její agentury pro kybernetickou bezpečnost ENISA, kde já teda zastupuji Českou republiku a jsem v jedné steering committee, která právě se stará o osvětu v této oblasti a o přípravu vlastně mladých talentovaných lidí pro budoucnost, tak definuje těchto základních hrozeb. My jsme se tady dneska toho maličko dotkli už v té úvodní panelové diskuzi a já vlastně bych jenom zopakoval, akorát bych nepoužíval slovo uživatel, že je ta největší hrozba, to největší hrozbu je člověk. Jo, protože on tím to největší hrozbu teoreticky může být ten správce, který to třeba špatně těm uživatelům nastaví, nebo je špatně i třeba někdo v tom systému vyškolí. No a u toho člověka zpravidla, když to máme hodně technicky, tak rozhoduje těchto pět neúplně dobrých vlastností a musím říct, že často je to právě ta laxnost a lenost, ne, že by to ty lidi nevěděli, že mají třeba ten notebook zapřít, nebo že mají pravidelně zálohovat nebo aktualizovat a podobně, ale nedělají to. Děláte to. Proč bychom měli rizika řídit? Já tu levou stranu jsem toho slajdu dal něco, co by bylo takového trošku jako odbornější, a na tu pravou stranu, jak to říct prostě laicky.
tak aby to pochopil každý, i ten, kdo se informačníma technologiemi v podstatě v běžném životě nezabývá, je potřeba vlastně rozumět ten rizik. Chápat to, že to je něco špatného, co může nám nejenom sazit den, třeba právě, když jsem vám říkal, když přejdete silnici tam, kde nemáte, a nakonec by vás třeba něco srazilo. No a zároveň teda si uvědomovat, že to může mít tyhle vážné důsledky. A to platí jak v tom fyzickém, tak v tom virtuálním světě. Jak ta rizika řídíme, zase na té straně máte takový ten, řekněme, více odbornější přístup. Ten jednoduchý přístup je prostě ten, tady to zaznělo třeba slovem audit, prostě obecně zamyslet se nad tím, jaká nebezpečí v té organizaci hrozí, víceméně na základě toho se rozhodnout, co jsou pro nás ta největší rizika, jakým způsobem je řešit. My někdy říkáme té kybernetické bezpečnosti, že vlastně já musím znát to svoje prostředí, ten svůj hrad, abych ho byl schopen bránit. Jestli já neznám to svoje vlastní prostředí a dokonce ten útočník ho zná třeba lépe než já, no tak už jsem prohrál. Obecná doporučení, já dal bych si tady dát asi 50, tak já jsem tady vybral 4. Mimochodem, já jsem jedním ze autorů, vlastně hlavním autorem toho dokumentu, který se týká bezpečnosti, který tady představovala paní Sločesová a Martinková, tak doufám, že tam nenajdete příliš chyb, že vám bude k užitku a s takovým úmyslem byl i zpracován. A to, co obecně prostě platí, tak zaprvé vzdělávat se a souvisí to se vzděláváním i zaměstnanců. Dneska dokonce je to povinnost vyplývající z NIS2. Tu povinnost mají manažeři těch organizací, takže ředitelé, aby vzdělávali své zaměstnance. No a pak takové dvě běžné doporučení, které mimochodem má ještě k tomu, že jsou skvělým základem, zálohování dat, aktualizace a potom mít připravený krizový plán. A mimochodem, když vezmu třeba tu druhou odrážku a tu poslední, tak zálohujete data, možná že mě 90% z vás odpoví ano, a já se vás zeptám, kolikrát jste zkusili ta data se zálohy obnovit, to většinou, pak ta odpověď bývá, tak 10% lidí si to zkusilo, což vlastně znamená, že neimplementovali nějaký krizový plán v nějakém, řekněme, simulovaném prostředí, ho vlastně necvičili a krizový plán se musí cvičit tak jako BOZP, tak jako požární plach, tak i v té kybernetická bezpečnost se musí cvičit. Zároveň nutné si uvědomit, že máme nějaké limitované finanční prostředky, a že vždycky nakonec ta rizika snížíme jenom nějakým způsobem, vždycky nám zbyde nějaké zbytkové riziko, třeba i z toho důvodu, že to technicky není prostě možné, nebo organizačně to není možné, anebo že na to prostě nemáme dostatek těch financí a je potřeba hledat něco, čemu my říkáme příměřná bezpečnost. Je samozřejmě logicky nesmysl, abych já nevím, třeba zařízení, které má hodnotu 10 000, tak chránil způsobem, že tam postavím půl armády. V rámci Centra kybernetické bezpečnosti máme řadu projektů, když se nad nimi teď zamyslíte, tak vlastně zjistíte, že tam, a to je ta přesmyčka, to přemostění, že tam vlastně vidíme jedno velké riziko. A to riziko je nedostatek lidí, kteří té kybernetické bezpečnosti budou rozumět, kteří se jí budou věnovat. A tak my se vlastně zabýváme něčím, což bych anglicky nazval capacity building, česky možná jako hledání talentů a získávání budoucích kapacit pro ten trh kybernetické bezpečnosti, jak to máme pořadu. Já bych vám tady stručně ty projekty vlastně prošel. Tím asi, no dneska už možná největším, ale jedním z velkých projektů je Národní soutěž kybernetické bezpečnosti, která pokrývá ať už středoškolské studenty, vysokoškolské studenty, tak druhé stupně základních škol. Jsme součástí komunity, proto já jsem dneska tady v Turíně, v Itálii, kde probíhá evropské finále, kde máme i svůj národní tým. Jsme jednou z největších soutěží, nebo jsme teda největší soutěž v Evropě, máme přes 10 000 účastníků dneska už běžně soutěží. Kdo by se chtěl ještě zapojit třeba z vašich studentů a chtěli byste tím přispět, aby třeba za pár let jste měli podobné studenty, jako mají třeba v Smíchově nebo i v jiných školách, tak se zapojte. První kolo soutěže teď zrovna běží v České republice 21. října. My na to navazujeme pak různými dalšími aktivitami, které nemíří jenom na studenty, ale míří na učitele a v rámci té soutěže vyvrcholí v podstatě národní finále. Příští rok to bude 9. 10. v Brně. Směna je, že je dvoudenní, zatímco v minulosti bylo jednodenní. Pro nejen studenty, ale učitele organizujeme různé bootcampy, jestli chcete na letní soustředění, dneska probíhají v zimě,
týdnech, na podzimy, na jaře, takže celoroční soustředění kybernetické bezpečnosti, které jsou už team buildingové, zaměřené na soft skills a na ty technické znalosti. Organizujeme učitelské konference, které si myslím, že jsou velmi zajímavé pro učitele z hlediska pochopení toho, o čem ta kybernetická bezpečnost je, a hra z nich je zaměřená právě i na ty IT administrátory a správce sítí a podobně. Děláme i pro studenty, i pro školy job fair zaměřené na kybernetickou bezpečnost. Pak speciální workshopy pro učitele na různá témata. Tady jsme v minulosti zjistili, že celá řada škol, které chtěly se kybernetické bezpečnosti věnovat, vlastně ani možná nevěděla, jak je to multidisciplinární téma, jak ho správně zařadit do výuky, takže pomáháme školám i s ŠVPškama, zejména v rámci, řekněme, implementace nové informatiky, takže bezpečnost digitálních technologií a tyto věci. No, jestli už excelujete, jestli máte talent, jestli máte výborné učitele, kteří se věnují kybernetické bezpečnosti, jestli máte projekty, které stojí za to následovat, organizujeme Kybercen roku, kde se právě snažíme šířit po světu těchto projektech i ve spolupráci s MPI, s ministerstvem školství, s NUKIBem a s dalšími organizacemi. Bych řekl, neostýchejte se, přihlaste své kandidáty, zviditelněte to, co děláte, prezentujte tím, že to je dobré dělat. Máme i projekty zaměřené na úplně nejmenší, na děti od 5 do 8 let, ale ve výsledku je to vlastně projekt zaměřený na celou generaci všech lidí, protože je to zaměřené i na učitelky a učitele v těch mateřských a prvních stupních základních škol, ale třeba taky na seniory, kteří přečítají pohádky dětem a kteří se chtějí něco naučit, vlastně co jsou úplně ty nejzákladnější věci v kybernetické bezpečnosti, na kterých teda ti seniori už asi nebudou ve svém životě tolik stavět, ale ty děti můžou potom právě stavět na tom, v tom dalším, ať už formálním nebo neformálním vzdělávání. Jenom odbočka, kyberpohádky, dokonce existují jako divadelní představení. Máme spoustu věcí pro základní školy, které... Vypršel čas, pane Jirásku, tak dokončete, prosím, prezentaci. Díky, díky. Tak už dokončím. Tady chtěl upozornit na jednu věc, a to je Digitální Česko. Je to projekt Úřadu vlády. Nejenom my, policie a další jsou na ně zapojení. Není to jenom osvětová záležitost, bude probíhat v listopadu, takže to bych chtěl zmínit. Pak máme doporučení, včetně teda třeba toho doporučení, které jsem zmínil, které jsme dělali pro ministerstvo školství, takže určitě už dneska najdete spoustu materiálů, které jsou velmi praktické a jsou využitelné. Omlouvám se, že maličko přetahuju, tím děkuji za pozornost a jestli je nějaký dotaz, ještě můžu tak minutu dvě vydržet, ale jinak bych teda poprosil, abyste když tak přes pana Haského mě poslal e-mail, budu se rozloučit. Děkuji vám. Ne, děkuji moc a zároveň teda všechny prezentující, prosím, pokud můžete sdílet prezentace v té formátě v PDF-ku, tak vlastně můžete poslat na mě, protože všechny ty odkazy, které jste třeba na konci proletěl z rychlíku, můžou pak naši posluchači dostat do e-mailu po akci. Dotazy tady žádné nebyly, zajímají se tady o to, jak by měl vypadat konkrétní krizový plán, tak možná na to se tady zeptám za paní Tučkovou, jestli jsou nějaké vzory, nebo jestli vlastně se stačí koukat na běžné vzory, jakoby řízení rizik v těch manažerských jako přístupech, nebo jestli pro tu kyber oblast je něco specifického, ale je to komplexnější dotaz, ale jednoduše odpovím, kybernetická bezpečnost je skoro bych řekl jako jedna noha krizového řízení. Ta krize může být různá, může být i v tom digitálním prostředí. Řeší se to stejnými postupy jako jakékoliv jiné krize. Rád potom vysílím k tomu nějaké dokumenty a existuje celá řada prostě metodika postupů. Mimochodem existuje i metodika ministerstva vnitra i ministerstva školství, kterou jsem viděl doporučená pro školy, která souvisí vlastně s krizovým řízením a plánováním s krizovou připraveností. Takže určitě tady je spousta materiálu, které budeme muset doporučit. Děkuji moc a dneska to opravdu je nakypření té půdy, jak já někdy říkám, a určitě můžeme jako NPI společně s vámi partnery třeba udělat nějaký webinář, třeba jenom na nějaké takhle specifické téma, takže já se na to spolupráci těším. Pane Jirásku, ať dobře dopadne řešení kyber problému, které se tam objevil, a dejte nám pak vědět, jak jste dopadli za Českou republiku na tom utkání. Takže moc děkuji. Díky, naschle.
Tak a vy možná se koukáte na hodinky, že, ale všech stihneme prezentace, pak bude na diskuze trošku méně času, ale připomínám, že celý digitální Zoom by měl skončit podle původního plánu v 17.10, to je za půl hodiny. Teď nás teda čekají ještě dvě prezentace. Poprosil bych pana Nývalda, aby se připravil s panem Markem a pak nás čeká ještě prezentace systému Hexagon, který je určen na výuku a trénování právě nějakého etického hackingu. Takže prosím, Karla, je to tvoje, pouštím čas. Díky. Děkuji. Doufám, že mě slyšet i vidíte to, co vlastně sdílíme. Já udělám tomu jenom velice rychle antré za CESnet a potom jsem si přizval kolegu Dominika Marka z Kraje Vysočina, který vlastně nám doplní ty zkušenosti vlastně s použitím phishingátoru jako nástroje nebo řešení pro právě vzdělávání v oblasti sociálního inženýrství a phishingu jako takového. Asi není potřeba nějak zásadně představovat CESnet, ale přece jenom jsme nezisková organizace založená univerzitama a Akademii věd. Máme celou škálu služeb, už to dávno není jenom připojení do nějaké jako robustní páteřní sítě. Máme řadu služeb, která je zaměřená na ukládání dat, náročné výpočty, na podporu spolupráce a samozřejmě nejenom pro vlastně vzdělávací nebo vědecký sektor, ale podporujeme samozřejmě organizace nebo připojují se k nám organizace, které jsou z oblasti zdravotnictví nebo včetně nemocnic, knihovny, muzea, organizace veřejné správy, kraje a různé další státní instituce. A to vše v kontextu nějakého nekomerční povahy těchto organizací. Jo? Takže primárně ty naši zákazníci, jestli tak je můžu nazvat, jsou ti, kteří vlastně nejsou for profit. Jo? V oblasti kyberbezpečnosti a bezpečnosti máme dlouhou historii, tradici. Byli jsme u zrodu CIRTu v České republice, provozujeme SOC, máme samozřejmě různé úrovně, pomáháme rozvíjet komunitu. Samozřejmě jedna ze vzdělávacích služeb, kterou vlastně nabízíme, je zaměřena právě na zvyšování odolnosti uživatelů vůči technikám sociálního inženýrství a o ty vlastně budeme trochu víc mluvit. Já sdílím teda takové data sheet, jenom nemám slideware. Na druhé straně jedná se teda o službu, která vlastně představuje nějaké řešení primárně zaměřeno na vzdělávání těch uživatelů, méně na nějaké jako perzekování nebo testování těch uživatelů. To bych chtěl zmínit hned na začátku. Tím vzděláváním se myslí v podstatě nějaké jako řízené mikrovzdělávání, které naopak není nějakým e-learningem, ale jenom velice jednoduchou nebo rychlou náhledem na tu problematiku, kde jsou skrz nějaké indicie a skrz nějaký mechanismy vlastně ty jednotliví uživatelé v případě, že v tom testování vlastně udělá nějakou ten nesprávný krok nebo ten blbý krok, tak jsou vlastně navedeni na porozumění, co můžou být ty podvržené domény, jak vypadají ty podvržené e-maily a tak dále a tak dále. Službu samozřejmě CESnet poskytuje jako dedikovanou instanci provozenou na jeho infrastruktuře, k tomu je nějaký ensemble domén, podpory, včetně vytvoření nějakých podvodných stránek, včetně vytvoření nějakých těch formátů e-mailových zpráv, které vlastně mají simulovat ten phishingový e-mail. Na druhé straně všechno je vlastně v rovině vlastně samoobslužné. Ono to vychází částečně z toho, že jsme jako CESnet dlouhodobě vlastně poskytovali službu testy sociálního inženýrství, které vlastně měly nějakou fázi, kdy jsme vlastně vzdělali uživatele a potom následně jsme realizovali právě nějakou phishingovou kampaň. Tady je to plně automatizováno a v rukách vlastně těch zákazníků nebo těch partnerů, kteří si tu službu od nás pořídí. A jedním z těch partnerů je relativně čerstvé Kraj Vysočina a s ním tím předávám slovo kolegovi Dominiku Markovi, zároveň děkuji manažeru kybernetické bezpečnosti, zároveň děkuji, že tady jsi tak dlouho s náma vydržel, protože vím, že to má nějak na kváp, aby nás krátkosti seznámil s relativně čerstvou implementací právě nástroje Phishingátor a služby Phishingátor a výsledky jejich kampaní, které teď poslední měsíc velice čerstvě realizovali. Dominiku, máš slovo.
Moc krát díky za slovo, každopádně díky moc za pozvání, dobrý den všem. Dominik Marek Kraj Vysočená, jak už tady zaznělo, manažera architekt kybernetické bezpečnosti. Já si strašně vážím tohle toho pozvání ze strany CESnetu. My jsme dlouhodobým partnerem CESnetu, vážím si toho, že můžeme spolupracovat nejen na IT projektech, ale i na těchto těch bezpečnostních projektech. Jeden z nich, jak tady Karol zmínil, je Phishingátor. Tahle ta cesta toho phishingátoru Kraje Vysočina. A možná bych měl ještě pardon říct, já tady nejsem, abych nabízel nějaký produkt, já tady jsem, abych se podělil o zkušenost právě s tímhletím produktem, proto, jako z pohledu zřizovatele škol, takhle, protože Kraj Vysočina zřizuje nemalé množství škol. A vzniklo to vlastně tak, že my jsme dostali politické zadání a to politické zadání velmi zjednodušeně, když to řeknu, znělo, pojďme otestujeme školy, otestujeme, jak jsou na tom učitele. A jsme se nad tím začali přemýšlet tady na úřadě s kolegama, bezpečákama, ajťákama, říkáme, to asi nemusíme dělat, my víme, jak to dopadne, nemusíme posílat phishingové testy, nemusíme posílat podvodné testy, protože víme, jak to dopadne. Přemýšleli jsme nad tím, jak to udělat líp a říkali jsme si, my těm školám chceme pomoct z pozice zřizovatele, máme nějaký odborný znalosti, máme nějaký tým lidí, pojďme, pomůžeme jim vzdělávat ty uživatele, uděláme to nějak chytře a zároveň chceme splnit politické zadání, abychom tam zkusili dostat nějaký ty testy. Dlouho jsme nad tím přemýšleli, pak nám přišel do hledáčku nástroj Phishingátor od sdružení CESnet a my jsme se pro něj rozhodli, protože nám to přišlo velmi krásná ta část, ta edukativní. Není to o tom jenom někoho otestovat, někoho nachytat a říct, ha, tak ty ses nachazil a nachytal, pardon, ne nakazil, no, posléze možná i nakazil nějakým tím počítačovým virem červem, ale ta edukativní stránka, tý části toho phishingu nám tam přišla velmi pěkná. My jsme teda nabídli školám, že tuhle tu službu vezmeme na sebe jako zřizovatel a zařadíme do toho testování v uvozovkách testování a zároveň vzdělávání vlastně uživatele těch škol, zaměstnance těch škol, nejen pedagogy, ale i ty nepedagogické pracovníky. My tam máme jeden velký zájem u nás, protože jako Kraj Vysočina poskytujeme sdílené služby, máme nějaké naše systémy, které provozujeme, spravujeme a do kterých nám ti pedagogové, nepedagogové, vlastně zaměstnanci škol vstupují pod nějakým naším loginem, pod nějakou naší identitou, takže my tam máme oprávněný zájem, abychom otestovali i tyhle ty přístupy a myslím si, že máme poměrně docela dobrou odezvu od těch škol, od těch ředitelů, se kterými jsme se dohodli na těchto těch kampaních, že to docela vítají, protože je nám jasný, jaká ta situace ve školách je. Už to tady bylo zmíněno několikrát nejen v chatu, ale i v těch prezentacích. Prostě víme, nedostatek ajťáků, nedostatek odborníků, nedostatek znalostí, nedostatek kapacit a nedostatek času na nějaký takovýhle aktivity. Takže je nám jasný, že ten zřizovatel v tomhletom ohledu si myslím by mohl poměrně dost pomoci. My teďka plánujeme v nějakých 4 vlnách poslat nějaké podvodné e-maily, testovací zhruba na 1000 uživatelů a budeme, a jsou to pouze teda uživatelé, kteří mají nějaký ten náš login, ale jsme dohodnutí s ředitelema škol, že budeme posílat takovýhle podvodný e-maily i na ostatní uživatele, na vlastně všechny, víceméně na všechny, na všechny uživatele té školy, protože podle mého názoru je o to poměrně velký zájem o tuhle službu. Tak, Karle, prosím tě, něco, co bych měl ještě zmínit? Tyhle ty chvíle mě moc nenapadá, každopádně moc díky za ten vstup, možná je samozřejmě otázkou, jak vlastně ty vaše školy jako vnímají to, že relativně externí subjekt bude vlastně testovat nebo nějakým způsobem přenesené taky vzdělávat vlastně interní zaměstnance školy. Jaká je ta forma? Já vím, že vy máte nějaký jako specifický přístup tím, že jste zřizovatel. Na druhé straně, jakým způsobem oslovujete ty ředitele, jak vlastně dochází k nějakému vyjednávání, možná to tenhle ten scénář. Samozřejmě tady existuje nějaký jako precedens ve vašem případě, nebo nejen ve vašem případě, protože samozřejmě Phishingátor používá nějaký další kraje. Zdá se, že
to je ten relativně průchozí systém nebo princip, kde nějaký centrální entita vlastně nabízí tohleto jako v podstatě službu pro svoje zřizované organizace. Každopádně mě zajímá, jakým způsobem jste přistoupili k tomu nějakému vyjednávání s těma jednotlivými zájemcema. Jo, díky za to. Máme poslední minutu, opravdu stručně, pane Marku, díky. Velmi stručně, my jsme jim to nabídli, máme nějaký software na komunikaci, my jsme jim to nabídli a říkám, že drtivá většina všech našich škol, námi zřizovaných, to kvitovala s povděkem. Jsou velmi rádi, že jim s touhletou oblastí vzdělávání uživatelů můžeme pomoct, protože mnohdy je to nad jejich síly, protože tam chybí kapacity, protože tam chybí finance, jak jsem říkal. Takže myslím si, že opravdu ředitelé jsou rádi, že jsme jim s tímhletím dokázali pomoct. Ok, super. Já teda jenom doplním v posledních 10 sekundách, jestli správně počítám. V případě, že máte zájem o víc informací, já jsem vypostoval do chatu jednak link na víc detailů o té službě jako takový a samozřejmě v případě, že chcete víc informací, klidně nás můžete taky kontaktovat na e-mail, který je sběrný pro CESnet, služby@cesnet.cz a já vracím slovo Petrovi, díky. A díky Dominiku taky. Já díky za pozvání. No, díky moc. Tady ještě jenom shrnu, v chatu byl jeden dotaz, jestli si vlastně škola může někde udělat jako phishingový test zdarma, tak možná tady ještě, protože v chatu jste někteří tady vzájemně na sobě reagovali, že samozřejmě to jakoby nějak svými silami může někdo nasimulovat si sám, ale jako mohli bychom říct nějakou cenu teda u toho phishingátoru nebo jaká je nějaká, když tak alternativa, protože ještě jsem tam viděl během dne, tam někdo sdílel peklostroj.cz, což si myslím, že je jako podobný nástroj. Tak jenom ještě tohle ten komentář můžeme teď pak napsat do chatu. Jo? Nějaký v podstatě se jedná o instanci, která vlastně nějak jako kumulovaně zabezpečuje celý ten management těch kampaní. Samozřejmě je to jenom vlastně udělátko navíc. Ty kampaně jde dělat i nějakými open sourceovými řešeními. By the way, phishingátor je open sourceové řešení, takže v případě, že máte chuť si to rozběhnout sami, je možný v podstatě ten open source získat a vlastně za nějakých open sourceových podmínek prostě provozovat. My to pro ty naše zákazníky, respektive uživatele, děláme záměrně jako software as a service nebo službu, kde vlastně jen to napojíme na jejich systémy, co stran týče se ověření uživatelů a podobně. A následně samozřejmě si ty administrátoři těch kampaní nebo administrátoři phishingátorů už skutečně fokusují jenom na to, aby ten phishingátor vlastně plnil účel nějakého jednak vlastně opakovaného rozesílání, jednak samozřejmě vyhodnocování, jsou tam nějaké statistiky, je tam nějaký jako user management a tak dále, relativně komplexní záležitost. A co stran týče se ceny, samozřejmě primárně nabízíme našim členským organizacím, připojeným organizacím, čím samozřejmě není problém pro školy, aby se připojenou organizaci staly. Na druhé straně můžu klidně zveřejnit a vlastně ta komerční cena je do úrovně 100 000 korun českých za instanci na předplatný na celý rok. A samozřejmě ty připojené organizace nebo ty členské organizace potom mají adekvátní slevy, protože to je naše vlastně cenová politika vůči těm organizacím. Díky, díky. A kontakty tady zazněly, takže určitě se na pana Nývalda obraťte. Tak já bych rád přivítal a děkuju za vstup, pánové, a na Vysočinu zdravím. Pokud jste chvátal, pane Marku, tak se omlouváme, ale super, že jste tady s námi byl až takhle do toho vašeho příspěvku. Tak poprosím kolegy pana Sýkoru a vlastně jejich projekt Haxakon, aby nám představili se v rámci posledního příspěvku a pak teda vás poprosím, kdo s námi zůstanete, bude ještě krátká diskuze. Už jste v komentářích psali, že byste klidně diskutovali díl, ale opravdu chceme dodržet konec akce v 17.10 a kdo budete chtít diskutovat i po tom čase, tak určitě tady za náš tým budeme i po tom celkovém konci akce. Tak pánové, je to vaše Haxakon. Díky. Vítáme všechny přítomné. My vás tu vítáme za vlastně platformu Haxakon. My jsme tady s kolegou s Natanem Němcem autoři této platformy. Jsme zároveň hlavní vývojáři, učitelé na Smíchovské střední průmyslové škole a také spoluautoři RVP pro kybernetickou bezpečnost na středních školách.
Na 55 školách v tuto chvíli provozujeme platformu Hexagon, jak už jsem zmínil, což je platforma pro výuku informačních technologií a kybernetické bezpečnosti. S vývojem jsme vlastně začali, když jsme vlastně už sedmým rokem učíme na Smíchovské střední průmyslové škole a před zhruba 4 rokama, tak jsme se rozhodli, že tu naši výuku budeme sdílet s ostatními školami po České republice, protože jsme řešili úplně stejné problémy jako všichni ostatní. Vlastně neměli jsme čas na to našim kolegům na škole zprostředkovat ty technické úlohy, které jsme si sami rozběhávali na serverech. Řešili jsme to, že učebny mimo tu naší tak nejsou vybaveny softwarem nebo dostatečným hardwarem pro virtualizaci a proto jsme vlastně navrhli řešení, které teď na těch 55 školách vlastně umožňuje učitelům spouštět studentům relativně sofistikované úkoly, úlohy, simulace, které zefektivňují a doufáme, že zpříjemňují a dělají výuku zajímavějšími. Takže na úvod. Já bych vám tu platformu ukázal, tak jsem si vlastně vybral. Ta platforma je relativně komplexní, já ukážu jenom základní kroky. Jde o webovou aplikaci, kam se učitelé i studenti přihlásí pomocí nějakého přihlašovacího rozhraní, e-mailu a hesla. Ta zpráva uživatelů je stejná jako na všech ostatních platformách. Učitel si tam nakliká, naimportuje žáky, nakliká si vlastně skupiny a z nějakého předpřipraveného setu úloh tak zadává těm skupinám úlohy. Ty úlohy jsou různorodé od programování přes operační systémy po kryptografii, po sítě, analýzu síťového provozu a tak dále. Já tady mám vybranou úlohu oprávnění test, což je úloha na nastavování oprávnění ve světě Linuxu. Tuto úlohu jsem zadal své třídě, studenti si tu úlohu nastartují, někde v cloudu se jim vytvoří infrastruktura pro každého studenta zvlášť, studenti se do té úlohy připojí, poté, co se do ní připojí, tak vlastně se jim zpřístupní nějaké rozhraní pro tu úlohu, v tomto případě je to nějaký server s terminálovým přístupem a plní úkoly. K těm úkolům tak vlastně studenti mají teoretickou příručku, učitel má všechny ty úkoly vysvětlené ve učitelské příručce, takže se nemusí bát, že by nevěděl, jak na tu danou úlohu. Jenom pro ukázku, tady v tom prvním kroku tak mám rekurzivně nastavit oprávnění pro složku departments a pod adresář business. To provedu tímto příkazem. Tento příkaz tak byl popsán v té teoretické části, na to bohužel není čas, abych vám to všechno ukázal, ale teď, když tento příkaz otentruji, tak vlastně kouzlo té platformy je takové, že ta infrastruktura je prošpikovaná různými sondičkami a my kontrolujeme to, že ten student dosáhl toho tíženého cíle, což je právě zajímavé pro naši platformu a docela specifické. Jak když to otentruji, tak systém rozpoznal, že jsem správně nastavil ty oprávnění a studentovi připsal body. No a učitel, tak co je super, tak on má tady vlastně k dispozici přehled celé třídy v reálném čase, vidí, kdo co jak plní, jestli úloha běží, kolik má bodů, může do toho zasahovat, může se připojit do té instance toho studenta a není potřeba vlastně žádné specifické vybavení, je úplně jedno, jestli to řešíte z Chromebooku, z macOS, z Windowsu, je to obecně dostupné. Tak, ještě bych poprosil kolegu pár slov vlastně k druhům úloh, které v systému poskytujeme. My použijeme tady takové krátké video, respektive úryvek z videa, které pak je dostupné na našich webových stránkách, tak tam si ho můžete pustit celý. Bylo by pro nás velmi náročné, kdyby jsme tady měli více lidí, kteří by tu úlohu plnili, takže použijeme video. Máme čtyři typy úloh. Je to nějaká virtualizovaná infrastruktura, práce v tabulkách, pak máme prostředí pro programování a nebo na závěr pouze nějaký jednoduchý kvíz jako doplnění. Tak, co je na té platformě moc hezké, je to, že je vlastně v reálném čase interaktivní,
To znamená, můžete hnedka jednoduše vidět, jak si studenti vlastně, jak se jim daří, jak pracují v té konkrétní úloze, jak odevzdávají jednotlivé úlohy a dokonce v případě potřeby, tak je tam možnost vstupu do té jejich spuštěné infrastruktury a nějaká jejich další asistence. Tak, co je pro nás hodně důležitým bodem, tak je to, aby jsme tu masu studentů nějakým způsobem řešili a pak, aby ten učitel už měl možnost vlastně se věnovat buď těm obzvlášť pokročilým, anebo naopak těm, kteří potřebují trošku víc asistence a prostě podpory. Tak, vzhledem k tomu, že se bavíme tady primárně se správci sítí na školách, tak důležitým bodem je to, že vy nepotřebujete, pokud chcete vlastně provádět tyto praktická cvičení, tak nepotřebujete složitě řešit tu infrastrukturu u vás na škole, nemusíte zpřístupňovat studentům přístup do nějakých služeb a tak dále. Kompletně se to všechno řeší mimo vaši infrastrukturu a tudíž i to chrání potenciální rizika ve škole. Tak, obsah vzniká průběžně, my hodně pracujeme se zpětnou vazbou. Začali jsme s odbornými školami, ale teďka v posledním čase tak jsme reagovali vlastně na nové RVPčko pro gymnázia, tedy tím chceme gymnáziím pomoct s relativně složitým úkolem. Aktuálně máme 162 úloh ve 13 kategoriích a odborní školy mají tady přístup i k těm úlohám pro gymnázia. Tak, trošku něco málo k číslům. Momentálně máme v systému přes 11 000 uživatelů. To je zapříčiněno primárně tím, že i poskytujeme, nebo že provádíme soutěže i pro školy, které nemají Hexagon pouze k výuce. Celkem je tam momentálně 55 škol. Těm 55 školám se povedlo zadat už přes 21 000 úloh, a z toho skoro 76 tisíckrát jí nějaký student spustil. Dohromady teda odpověděli na skoro 390 tisíc otázek. No a toto jsou statistiky za 3 roky. My trošku spěcháme, aby jsme ještě stihli oslovit naší kamarádku a učitelku z Brandýsa Evu Kospachovou, kterou doufám, že máme taky připojenou, a aby vám pověděla o nějaké své blížší zkušenosti s Hexagonem, jak Hexagon používá ve výuce. Dobrý den, děkuji za slovo a za oslovení a že mohu vlastně podpořit tady systém Hexagon. My ho u nás na škole využíváme už 3. rokem. Jsme s ním spokojeni, funguje opravdu výborně. Co nám usnadňuje práci, je, že vlastně v rámci nové informatiky se mají žáci učit i o počítačových sítích a v rámci informačních systémů například je vhodné jim ukázat i databáze a další technologie. A vlastně my nemusíme jako škola řešit nákup hardwaru anebo drahého softwaru nebo vůbec jako řešit instalaci softwaru, abychom mohli zprovoznit nějaké technologie, na kterých bychom žákům toto předvedli. Vlastně stačí nám akorát prohlížeč a počítač a vlastně všechno můžeme spustit v rámci prohlížeče. Ty úlohy opravdu jsou interaktivní, žáky to baví a jako škola ušetříme nemalé prostředky, můžeme potom za ně si nakoupit něco jiného, co potřebujeme. A i z hlediska bezpečnosti vlastně pro ty IT správce je to určitě úleva, protože nemusí řešit žádná bezpečnostní rizika, která mohou nastat v rámci používání částí sítí nebo různých softwarů. Takže za nás maximální spokojenost. Všechno funguje tak, jak má. A výuka vlastně pokrývá, ty úlohy pokrývají kompletně rozsah nebo obsah nové informatiky podle upraveného RVP, takže vlastně pokryjeme s tím kompletně výuku informatiky bez problému. Děkuji. Děkujeme moc, jsme rádi, že
že jsme mohli takhle zprostředkovat názor přímo od praktikujícího učitele. Jeden čas vypršel, tak je čas na rozloučení, pánové, a jasně, ještě poslední věc řekněte a jdeme do finiše. Pokud to někoho zaujalo, tak do chatu jsme poslali odkaz na naše webové stránky, případně můžete kontaktovat našeho manažera Petra Sýkoru, jehož kontakt je teďka na obrazovce a on už s vámi rád dořeší další detaily. Tak se loučíme, děkujeme za účast, který jste nám poskytli. Ještě zůstaňte na krátkou diskuzi, pánové, skvělé, děkuji moc. A já mám rovnou jeden komentář, my jsme slibovali, že se tady nebudeme moc věnovat výuce jakoby žáků, teď jste tady nám nasvítili trošku z jiného úhlu pohledu, ale troufnu si dát tady výzvu, že my všichni, co se kolem IT ve školách motáme, ICT koordinátoři, ICT správci, tak bychom si pár těch úloh v tom vašem systému mohli vyzkoušet, takže je to jako jiná barva té věci, není to jenom o tom, že vzděláváme žáky, kteří pak budou IT správci, protože my sami se musíme někde vzdělávat, a už o tom byla řeč. Tak děkuju všem, co jste vydrželi až do téhle chvíle. Já se s vámi loučím, já bych vám poděkovat za to, že jste se připojili a že věnujete péči o svoji školu, svoje zdraví, zdraví své školy, svých dětí a i to kybernetické zdraví a těším se na setkávání na akcích Národního pedagogického institutu.